Připomenu, Shoguna hrajeme teda modovaného, zde je kolekce našich addonů. Co se týká našich nějakých dalších akcí, těch unboxingů a podobně, připomínáme, že máme i Steam skupinu, kde všechny ty události zanášíme. A pochopitelně, pokud se jedná o samostatné livestreamy, tak je dáváme tady na Twitch. Už pokročíme v naší kampani, naposledy jsme hráli 10.10. A já teďka budu chvilku teda pozorovat výstup Radka. Radku, řekni nám něco krásného a jedinečného, ať vidíme, jestli jsme stejně na hlas. Tak já povím zase nějaké krásné a jedinečné věci, že jo, jako vždycky. Protože nic krásnějšího a jedinečnějšího, než říkat, že nic krásnějšího a jedinečnějšího není. Žádno. Jasně. Tak já si myslím, že jsme podobně na hlas. Ano, a ne, takhle se dá v podstatě streamlinovat čeština, což není úplně dobrý slovo, kombinovat takhle čeština. Napojovat sklad. Ano, máme spoustu krásných českých slov, tak použijeme anglicismus. No, 18 plus stream zatím z toho není, protože jsem nebyl dostatečně vulgární, řekl bych. Já se snad při téhle té hře uklidním. Já, víte co, u mě taková ta největší úroveň naštvanosti, můžu použít tvrdší výraz, ano, rád bych ho použil, ale pokusím se krotit. U mě nejvyšší úroveň naštvanosti se začne projevovat jako takovým tím naprostým klidem, jo? A potom přijde výbuch po chvíli. Takže doufám, že AIčko a hra nebude dneska sabotovat naše nějaké extra hraní. No, takže teďka se prostor pro rekapitulaci. Já tady zahrám Tosa. Co to melu? Za klan Tosa se aktuálně snažím tady bojovat s klanem Obama, který je prošogunský. S klanem Miyazu, který přeběhl od císaře od naší strany právě taky k Shogunovi. Aktuálně sem směřuje jeho armáda, aby zautočila na moji Hirabu. Na Hiramu, sakra výslovnost. No, takže já během dnešní hry se pravděpodobně pokusím zabrat tyto jeho provincie. Rád bych všechny snad to stihnu. Protože jak si můžete všimnout, já musím mít armádu část drženou zde, kde neustále odrážím toky Obamy. Planu Obamy. A část armády teďka aktuálně zde, abych odrážel útoky. A nemám dostatečný rozpočet, jak vidíte, pořád jsem prakticky s penězma na nule. Abych jsem si tu armádu mohl nějaký staro šířit. Protože musím mít zároveň silné námořnictvo. Protože jak odsuť, že jo, z této strany Japonska, že jo, protože všechny tyhle ty klany jsou proti nám tady v téhle části. Tak zároveň právě jsem tam i tadyhle od Radka, který hraje za žluté, za klan Choshu. Tak i odsaď jezdí nepřátelské lodě, proto si musím vydržovat flotily rozmístěné všude u svého pobřeží a také u nepřátelského pobřeží, aby mohli bombardovat. Což, jak se tady můžete podívat, moje prostě náklady a příjmy, no, jsou moc blízko sebe, což není úplně vhodné a žádnou rezervu našetřenou nemám, protože tady všechny procísařské klany na druhé straně Japonska velice rychle prohrály v minulých streamech, takže prostě jsme neustále ve válce, ano, totální válka nastala. Takže to pro zrekapitulaci mě hlavně teďka teda u Radka. Radku, ty opět bojuješ se Satsumou, vypadá to, ano, že už jim konečně zabereš poslední dvě provincie a potom si tady zhltneš i jejich vazala. A vlastně tady ten horní ostrov, jak už jsi minule zabral, takže tady Tsushimu už máš, to je pro tebe super, protože tam máš vlastně zase zlatý důl. Teďka vylepšený na zlatonosné pole. Ještě to můžeš vlastně vylepšit buď na mincovnu nebo závod na zpracování rudy. Přičemž závod na zpracování rudy je modernější budova, produkuje víc peněz, ale způsobuje nespokojenost. Na to pozor. No a tadyhle ještě potom si můžeš posadit ostrov Goto, který je opět proti nám. Protože to není Gato, to by bylo. ze španělštiny kočka. No, ale to jsme trošku v jiném časovém pásmu a řekněme i zeměpisné šířce, výšce. Ještě Španělsko, že? Tak, OK, takže to je asi všechno pro zrekapitulování, takže ty válčíš prostě se Satsumou a snažíš se odrážet námořnictvo nepřítele, jinak seš tady krytej. Na druhé straně ty klany, co jsou tady naštěstí, jsou s námi spojenecké, jsou na straně císaře, takže to je v pohodě. Takže Radku, já jsem si minule všechno udělal, ukončuju tak, jsi na tahu ty. A teďka samozřejmě zase můžu začít koukat do chatu. A jinak bych teďka divákům, kteří mezi tím přišli, rád řekl, že na začátku streamu jsem ukazoval několik věcí, o které jste byli ochuzeni. Ukazoval jsem například tadyhle. Ahoj. Produkty, které tadyhle budu unboxingovat.
během příštího týdne, buď ve čtvrtek nebo v pátek, spíš to vidím na ten pátek, ukazoval jsem, že tu mám nové světlo a takové ty další věci, takže o to už jste byli ochuzeni. Abych tady ještě mohl teda tu kameru dát trošku lépe, protože přece jenom já bych si teďka docela rád udělal fakt jako reklamu na ty streamy, protože bych byl opravdu rád, aby přišli lidi, aby tam nějaká ta diskuze k těm produktům byla. Jo. Kdybych tu vlastně mohl přidat ty svítilny, že? Ne všechno stihnu unboxingovat během prvního streamu, ale bude prostě live stream, kde budu tyhle ty produkty unboxingovat, říkat jejich specifikace, říkat, proč jsem si je vybral, a potom právě chci, aby tam byl prostor pro... Ne? Tady chci? Tak. Pro nějakou tu diskuzi s vámi, diváky. Jestli jste si třeba pořídil nějaký jiný produkt a myslíte si, že je lepší, nebo vás právě přitom bude něco zajímat, abych vám ten produkt ukázal pod nějakým úhlem kamery, něco s ním vyzkoušel, takže to bude tak nějak náplní čtvrtečního nebo pátečního streamu. A potom někdy budu dělat další, možná v neděli stream, kde bych projel ty další produkty, které bych nestihl na tom streamu čtvrtečním nebo pátečním. Radeon.cz, no ano, já mám vodou chlazený počítač. No. pokud lidi sledují můj kanál tady CGS delší dobu, tak jsem to už párkrát ukazoval podrobnějiš. Jinak teďka mám aktuálně v počítači už chlazený vodou jenom procesor, původně to byly ramky a dvě grafické karty v SLIčku, akorát, že to všechno postupně se vyměnilo, takže aktuálně už mám jenom procesor, proto jako takový velký radiátor, který je prakticky téměř shodný s tím, co bývá v autě, tak bych nepotřeboval ani, ale díky tomu prakticky se mi to se chladí pasivně a procesor, byť taktovaný, nemá větší teplotu jak 50 stupňů, takže nádhera, jako na jádře, nemyslím procesor, ale jádra nejdou nad 50 stupňů, no. Tak Radku, co ty tady teda kutíš? Tady bombarduješ, koukám. Bombarduju a pohybuju armádem. Jo. Takže nad Satsumou se už stahujou mračna. Pro tebe je, Radku, hlavně super, že si prostě tadyhle zabereš toho kováře a uděláš z něj tu střelnici, takže ze Satsumy si uděláš prostě vojenský město, že jo? Jinak, Radku, v Satsumě doporučuju... můžeš si tam buď nechat ten úřad Shikoyoku, což je myslím pro císařský, ano, ten nemusíš bourat, ten je na naší straně. Ale nebo to můžeš zbourat a místo toho ti tam doporučuji postavit hostinec, ale potom tu Monjovu hernu. Jak je ten strom? Ne, počkej, to je průmysl, tam nechci. Že to nevylepšíš na tržiště. No. Ale hostinec vylepšíš na hráčské doupě a hráčské doupě vylepšíš na tu Mahjongová herna, tak, já jsem to říkal špatně, Mahjongová herna, a ta se dá vylepšit na kancelář Yakuzy. A původně, že jo, ve hře můžeš tu kancelář Yakuzy mít jenom jednu, že jo, protože to je jakoby poslední tier budovin, že mi díky našim modpacku můžeš jich postavit kolik chceš. A to je budova, která ti produkuje docela slušný peníze, ale zároveň zvyšuje spokojenost o 5. Takže díky tomu, i když tam budeš mít potom dělostřeleckou akademii, vojenskou akademii a budeš tam mít i pochopitelně dojo, že jo, aby si měl co nejvíc náborových kartiček, protože oni hlavně rozšířují, kolik tam to můžeš naverbovat tahu, že jo, tak stejně tam pořád budeš mít kladnou spokojenost. A nebo tam pochopitelně můžeš nechat i ten policejní úřad, ten dává na téhle úrovni plus 3, no, k represím. Jinak děkujem za follow. Děkujeme. Jinak ano, ten repráček koukám, že má tady někdo stejný, akorát v maskáčovém potahu, no já jsem si ho koupil takhle v černým, no, protože jasně, tak možná na Airsoft v tom, jako, maskáčovým potahu by se hodil, ale já ho samozřejmě chci nějako jinam brát, takže jsem si radši vzal černou barvu, no. Ale vidíš, jestli ti takhle můžu říkat, Marku, můžeš se tady rozepsat třeba, jak jsi s ním spokojen, co se ti na něm líbí, co se ti na něm nelíbí, co tě potěšilo, nepotěšilo. A já na to potom můžu moc třeba nějak navázat během toho unboxingu. Mě právě na tom repráčku, když bych ho tady znova ukázal, že to je tam úplně vpravo, dole, mě na něm bylo hlavně sympatický to,
Může fungovat jako powerbanka, no. To mě docela jako přišlo dobrý, že když člověk opravdu nepotřebuje 20 hodin na něm hrát hudbu, tak ho může použít jako powerbanku. Což mi přijde extrémně šikovné. Ta kamera se zapla se, super. Takže člověk sebou tahá docela výkonný repráček a zároveň powerbanku. A ještě to plave na vodě. Za pěkné vlastnosti, řekl bych. Já mám telefon, který musím vzít. A ok, tak Radek telefonovat bude. Že jsem mutnul, takže já vás tu mezi tím budu bavit bez Radka. Tak Radek určitě teďka si sundal, ano, sundal si i sluchátka, takže teď ho můžeme pomlouvat. Takže co bychom mohli začít pomlouvat Radka? Tak dieta mu vychází, z toho nemáme na co pomlouvat. Víte co, já bych mohl začít pomlouvat Radka, protože Radek normálně dneska bylo 18.55, že jo, já už tady celý spocenej, nachystanej, jak jsem tady kmital, aby to tady všechno bylo nachystané začátek streamu a říkám prostě Radek furt nikde, si říkám sakra Radku, já potřeboval bys mi zapl kameru, abych si to tady zarovnal, abych zjistil, že všechno funguje, abych mohl začít streamovat. Radek nikde, tak mu začnu psát a normálně Radek si přijde 3 minuty před začátkem streamu. To je hruza, právě proto jsme měli 3 minutový zpoždění. No, Radek nepěl. Takže půl tady teďka takhle Radka pomlouvat. Už můžu. Měl by to prostě brát víc vážně ty streamy tady. Tak. No, jinak já teda doufám, že zítra seženu novou akční kameru a tu původní vrátím. A stihnu si všechno setupnout, abych teda v pátek odjel na Airsoft na víkend a odtamtud vám teda přinesl nějaký nový footage, nějaký zajímavý záběr, jinak pro ty z vás, co nevíte, na kanále CGS, když se podíváte do playlistu IRL videí in real life, tak tam uvidíte už ze 3 Airsoftových akcí videa, na kterých jsem byl ve Frýdku, takže na to můžete mrknout. No a právě doposavať, další level, a vyplněný obchod. Doposavať jsem měl starou, velice starou kameru bez stabilizace, takže ten obraz tomu odpovídal, ale teďka snad se to všechno zlepší. Zahraniční veterán, ok, a tenhle nám dostal level. Viktor Vuk, našího Britáka, tak. Plus 5% k rychlosti nabíjení všech jednotek vyzbrojených puškami v armádě, se kterou se tato postava pohybuje, putuje. A tohle to dává úplně to samý, sice jsou to dvě různé pušky, ale... Tak kterou mám dát? Kulka rozhoduje o výsledku. Bez jehly by se však ani nepohnula. Tady popisek. Nekupujte nekvalitní německé výrobky. Ok. Mouzr, ha? Právě vám víc pochutí. Já teda osobně neznám tu pušku ani jednu, jo, a nejsem expertem na hlavně takhle zbraně druhé poloviny 19. století. Takže bonus dávají úplně ten samej, což je to vtipný. A mně se víc líbí tenhle ten popisek, přesně tak, pravá, ze některého prosek, já s ním plně souhlasím. Tak a ještě mu dáme... Voják, domov, kasárna a flaška, kamaráde. To je správný přístup. Důstojník. Vystřelil jsem kulku na každém světadílu. Taky jsem vždycky někoho trefil. No tak to je dobrý jako vystřelit tady do svojí trefy. Ty popisky někdy jsou tu velice komické. Tak Radek se nám navrácí. Že fajne. A ještě Ishin dostal level. Tak a Marek tady mezi tím napsal další komentář, já ho za chviličku přečtu, jen tady dokončím své věci v tahu, abych teda zase na tahu byl Radek, abychom se co nejméně zdržovali, já se někam pohnem. Takže tohle to je... Jsem člověk ve službách bohat, jo. Převlek za mnicha, dobře, a lovecký pes. Lovecký pes je lepší, protože se to zvyšuje o 5% šancí na úspěch při ve všech jeho akcích, takže to dáme spíš. A dáme mu extremista. Co tady je? Vražda! Ne, spravedlnost! To je taky dobrý popisek. Podněcovatel. Se 3 slovy. Jo, tady asi má být šetři slovy a dovol hlupákům, aby si mysleli, že je to jejich nápad. Jo, vlastně to už jsme taky na jednom streamu četl. Rozšiřte o tom zprávy. Činorodý. Přesvědčivý slovo může být ostřejší meče. Tak. Ok. Takže Radku, hovor si dokončil, všechno v pořádku, nemusíš nikam jít, doufám. Ne. Tady je totiž zpomalení, a když dám rozkaz, tak jakož to hraje mulťáku, tak než se to synchronizuje, tak ta loď prostě jede dál. No tak to jsem přesně nechtěl. Tady je nepřátelská loď. Radku, námořní bitva, to dlouho nebylo, viď?
Hele, to můžu dát na auto-resolve, jupí. Yes, beze ztrát. Magic, ty ve. Vy tady dál rabujte tu obchodní stezku. Tak, jinak jako obvykle, já se chci námořními bitvami takhle nezajímavými, kde máme obrovskou přesilu, co nemím zdržovat. A ah, tady mi vlastně jdou nový generálové, že? Počkej, já jsem to měl nějaký problémy se spokojeností, ne, už nemám. To je super, takže já mám další dva generály, který mi jdou na frontu teďka aktuálně, fajn. Tady můžu vylepšit tu policejní stanici, jenže to teďka nepotřebu. Tak, ano, Jamesy, samozřejmě. Má podpora na zase. Že u srdéčka, počkej, ta nepřátelská armáda si netroufla na zatím zaútočit. Aha. Nanaritu, říkáš přímo. Čekat, jak to? To provedem. Já bych jako na ně chtěl. Láska, jestli když oni dojdou sem, jestli... Ne, už k ním nedojdu, tak počkat. Takhle, vy vyfičte z té armády a budete prostě jako posila. Tak, teďka mi přijdou jako posila, takže je to v pohodě. Tak Radku, teď tu máme pozemní bitvu, manuálně pěkně. Pro začátek hnedka. A já si mezi tím můžu přečíst ten komentář. Tak, se s ním Takže Marek Hoffman tady napsal, jsem s ním velmi spokojen, děkujem za follow. Nikdy se nerozbil, i když na něj kamarád vyl vodu, tak se opravdu nic nestalo, hraje skvěle, 15 W funguje skvěle a jeho powerbanka funguje také výborně, mohu doporučit, i když na začátku lidi psali, že není nic moc, ale já jsem opravdu spokojen. OK, tak já uvidím, jak budu spokojen já. Právě původně jsem ho chtěl užít nějaký ten airsoft a vyzkoušet ho teda v přírodě, takhle nějaký akci, jak hraje, jak nějakou místnost, nebo i vyslovně v lese, když ho pustím, jo, tam není žádná zvěř, kterou bych plašil, takže i tam v tom lesíku můžu snad pustit bez nějakých větších omezení, abych zjistil teda, jak velký je prostor, je to schopný teda jako tak nějak naplnit hudbou. Ale zatím říkám, pořád nebyl čas dělat ten unboxing, takže už mi došla trpělivost a proto bude unboxovací stream. No. Tak jo, takže moje armáda, Radku, ty si jistě budeš chtít hrát, viď? No. Já ti svěřím své nejlepší muže, jedny. Ať se taky bavíš. Muži ty to přijdou na posil. Ne, ty si radši budou vládat sám. To jsou noví střelci z toho City, ještě neprošli bojem, oni třeba ještě by dělali nějaký hlouposti a si je musím dát do latě, víš co. Tyhle ty veterány ty ti dám, ty ví co mají dělat, ty bez rozkazu už jistě, ale... Bitku nevěřím. Tak Radku, klidně s nima běž někde jako po vlastní ose, jo? Oni jsou myslím schopní na při kontaktním boji docela. General, sir, you'll show them how real men fight. Ty nemají dělat, že ne, nemají. Má hodně, no má hodně, ale to nevidíme všechny, má spoustu řadový pěchoty. Samozřejmě čekáme na posily, jo? Ne, vtrhneme tam bez nich. Ale můžeš už se někde, jako kdyby si třeba chtěl sneaky tady projít, tady tímhletím lesem, víš co? A kdyby si se tam přesouval pomalu, tak oni tě nespotnou, dokud ty jim nebudeš v zádech a můžeš jim začít pálit dozad. Takže jestli chceš něco takovýho... Tak na mě vyběh. Ne nutně. Myslím si, že to ajíčko to neudělá. Jenom neunav si ty muže, protože kdyby byl průser, no, tak opravdu ta jejich unavenost brutálně mění jejich staty. Tak já teda zrychluju čas, jo? Tak, jinak mě teda těší, že potom jim nic moc dnu, aspoň Twitch dneska zase spolupracuje, že na první spuštění tam bylo nastavení kvality. A tudíž si můžete užívat stream v plné kvalitě. Kdy streamuju na celkový bitrate i se zvukem 8 megabit. Takže snad i při těch přesunech, a kdy se tady trošičku takhle nějaká ta mlha přesouvá, tak by se ten obraz neměl nějak extra rozkostičkovávat. No a další věc je ta, že až budu mít teda konečně tu akční kameru funkční a připravenou, tak ji budu moct právě používat i jako další webkameru, jsem zjistil, ona se dá připojit k počítači, takže já budu moct klidně dělat i potom ve své podstatě rozhovory nebo streamy přes ní ve 4K i v reálném čase, což mě velice těší. Jinak Mate se tady ptá, kdy bude opět stream z Fractured Space. Dobrá otázka. Příští týden bychom to s Radkem mohli stihnout možná v pondělí, budeš tu?
Pondělí ne. Tak tím pádem až asi další týden, no. Já můžu v pondělí. Úterý ne. Jo, já koukám, že tam pěkně ťapkáš, takže já si je tady joinu. Prostě k sobě, roztáhnu je samozřejmě do maximální řady, ať střílí. Jediná nevýhoda právě střelců z TOSy je ta, že oni nejsou, oni nemají výcvik řadové pěchoty. Takže oni prostě neumí střílet po řadách. Oni jsou prostě ostrostřelci, jsou to prostě jednotky harcovnického stylu. To znamená, že když je máte v dvojstupu, tak střílí jenom první řada. To potom u řadové pěchoty, když na to máte výzkum, se neděje. A z toho důvodu já vždycky potřebuji takhle maximálně roztáhnout. Abych pochopitelně využil jejich nejvyšší palebnou sílu, kterou mají. Takže co se tím vlastně snažím říct je to, že vlastně endgameová řadová pěchota, to znamená císařská nebo šogunská, tak když máte ten výzkum, že už umí střílet po řadách, který si většinou velice rychle dáte, tak oni vlastně ty řadové pěchoty, když jsou takhle ve třech řadách nebo i ve dvou, jsou schopni potom ve své podstatě nabíjet nebo střílet rychleji než ty střílecí stosy. Jo, protože prostě vystřelí první řada, zaklekne, vystřelí druhá řada, ta první mezi tím nabije, si stoupnou, že jo. Ale mají menší dostřel. U těch střelců stosy je prostě super to je, že mají dostřel těch 150 bodů. Že nevím, jestli se bere jako, že je 150 metrů, nebo co to je za jednotky. Ale normální ostatní střelci, řadová pěchota má jenom 125, no. Takže většinou tihle mají první ránu a navíc ta jich brutální přesnost je to, co je dělá extrémně smrtonosné. Jinak, zdá se... Ne, nezdá se mi to. Tady je bug, tady normálně vedou ty telegrafní sloupy, tady jako magicky končí. OK, a tady zase, To nevím, jestli nějakým tím modem, co jsme si sem přidali, ale tohle je myslím úplně vanilová mapa. Zase tady koukám zase Creative Assembly, bylo opravdu creative, tyhle. Zase se hýbe. Protože pochybuju, že cokoliv z našeho modpacku ovlivně telegrafní sloupy teda. I když jako možný to je, jo, to vždycky je nutný na to brát zřetel, ale... Well, je to trošku divný. Na krátku, koukám, že oni se ti velice všímají. Velice ještě. Ty když ti nejseš ve steltu, běž hlouběji tímhle... Jo, vyrazí na tebe tou jízdou. Seřaď se tam rychle. Ty postřílíš teďka nádherně. No, to jsi trošku ale pomalu se seřadil. No, můžeš mít ránu první, ale potom do tebe už vědou. No. Na první ráno jich padlo polovina. Jo, ustupujou. Seřaď se, ne, ne pro nás tady, seřaď to, seřaď je. Já vím. Jinak na krátku, váhaj, ty... No, jo. No, oni stihli nabít, ale. Většina z nich. Nebo jo, stihli. Radku, ty tam jinak máš funkci, to je takový ten meč, jak k němu vedou ze všech stran ty šipky, jo. To je funkce, no. kterou jsem ještě vůbec nemluvil na streamu, když si to přečteš, to je strážní režim. To znamená, že právě ty jednotky, když takhle do nich najdou střelci, teda, nebo najdou kontaktní jednotky, tak oni je nebudou pronásledovat, jak se řekli stalo, ale právě hned se řadí na místě, když oni zdrhnou, jo. To je někdy u těch střelců dobrý právě dát, aby co nejdřív zase začali střílet, místo toho, aby se snažili jít na melee a tak. Jo. Já jsem sám tu funkci zatím nepoužíval, ale je to někdy docela dobrý použít, tak. Přidu linii kupředu. Kolik tí zbylo těch vojáků? 69. 69. Ale není nejhorší. Dobrý. Tak můžeš pomalu postupovat prostě k ním dál na dostřel. Jakmile prostě uvidíš, že se na tebe začnou, to tak se vždycky zastav, že jo. No ale jako dobrý masakr tady proběh, řekl bych. Takže zpátky k dalšímu streamu z Fractured Space, v tuhle chvíli nejsem schopen říct, no mohl bych udělat možná solo stream z Fractured Space bez Radka v to pondělí. Teďka. To je možná šlo. Tam běží kůň. No, bez pána, no. Neví, co si chudák počnul. Ne,
Ne. A sakra, jsem označil špatný půl. Já bych jsem chtěl. Trošku zrychlíme. Tak. Ty už jim střílíš po koňácích, dobře děláš. No, dobrý, začali to procházet zrovna, když od tebe najeli, nádhera. Kolik přežilo dalších pět, padlo, jo. Radku, ty mi zabíš mé veterány. Tak ty vole, dal jsi mi jeden pokyn. A já tím. Já potom nechci zázraky. Ale nemusíš mi zabít veterán. Obklíčíme je, sevřeme je do kleští. Využijeme našeho většího rozstřelu. Tak počkej Radko, já se taky ještě malinko přeřadím. A takhle. Tak. Takže tady je trošičku nevhodný terén teďka pro mě, což jako by mohla být menší problémová věc. Tam máš dobrý terén, Radko, ty se spíš šoupni semka na ten kopec, jako tady odsaď se střílet. Máš mít nádherný úhel na ně. Tak, tak je to moc. Takhle, takhle. Trošičku srovnám. A? Jo, už to mají skryté jednotky a já je nevidím. Lol, já nevidím prostě, jo. Aha. OK. Sebe jistě nechají střílet si. To je dobře. Plně podporuju. Já na ně sebe jistě naběhnu. Terén trošku ještě jinak, než jsem myslel, tak, takhle, já tam chci. Máte úhel? Nemáte úhel. Jsme jich rozstříleli. Teď se budou zdehazení, můžu střelit já. Já no, tak přesně jsem si to představoval. Ujuj. No. Říkám ujuj. Dvojí jízda. Právě. Je trošku víc jízdy, než jsem chtěl. Ale morálku máš špatnou. Ztráty ale byly, no. Andejte jim to! Přesvědčivé vítězství, nice! Takže víte co, možná když to oznámím, jo, sledujte tady Twitch, sledujte naši Facebook stránku, kam to případně, když to oznámím tady na Twitchi, hnedka přehazuju, sdílím tam tu informaci, anebo naši Steam skupinu teda, kam to samozřejmě taky nahazuju, že případně v pondělí bych teďka udělal stream na Fractured Space a možná zase bych to něčím spojil. Možná bych udělal stream na Fractured Space a potom DCS, něco takového. Asi ne, nedělal bych jenom stream na Fractured Space. Ale nějak to takhle prolnul. Tak. Ale já si myslím, že tohle můžu na autoresolve. Jestli mi to nezabije ty kontaktní jednotky, tak tím se nebudem zdržovat. A no, dobrý. Tvák. Tak, vy se vraťte, vy bohužel, no, nemáte jak doplňovat ztráty, ale od toho myslím ťapají ty další dva generálové. Protože já se jenom připomínám, když v armádě není generál a armáda není ve městě, tak se nedoplňuje sama, nedochází posily. Tak, tady můžeme bombardovat zase to, co tady přišlo, jako, ne, já vybombarduju to město, to je bude trošku víc mrzet. Tak, jo, trefil jsem město Atvers, výborně. S nima nejsem ve válce. Což teďka znamená, že já asi zase stáhnu tím pádem tu flotilu semka. Nebo že, ne, já budu drancovat, oj, to je výdělek zdrancování jako prase. Dobrý, půjdeme sem. Budeme drancovat. No, tyhle, to vydělává fakt hodně to drancování.
Tak a máme nějaký peníze, které bych mohl investovat. Otázkou je, kam investovat. Vývozci čaje. Zemědělství. Jaký já mám teďka standard všude postavený? No nic moc, koukám. To je napitel. Tady bych mohl postavit tu anodovou pec, jenže ta je taky drahá, jak... furt málo zdrojů. Je to víc peněz. Lepení, jo, počkej, tady bych mohl vylepšit, no. Železnici. Rozšíří město nejdřív, tady už se rozšiřuje. Jo, určitě budu ještě šetřit další tah. Tak, jinak já jsem asi se svým tahem, ještě tady mám fotilu. A, tady je Obama. Aha. Oh my god. To budou ztráty, když ta dáma autoresolve. Tak dáme manuálně námořní bitvu. Byly ztráty strašný, co by mi to udělalo. Tak. Jestli se dočkáme posledního dílu ze série o bateriích, no. Zase se dostáváme k tomu, že... Já se prostě nerozdvojím, no. Já nemůžu dělat všechno. Jako, já bych to strašně rád dokončil. Ale... Prostě podle mě teďka jsou trošku jiný projekty, které mají tu prioritu. Já až udělám ty unboxingy... Teďka jsem dokončil streamování na vláčky. Místo toho právě budu dělat streamy na ty unboxingy. Na tom Airsoftu zase něco nahraju, doufám, takže to se bude se muset editovat. Teda v pondělí chci dělat stream na Fractured Space, což si myslím, že dává smysl, protože zase ta hra ožila, takže na to bych měly být teďka nějaký streamy. Takže potom všem si myslím, že až to bude hotový, tak si myslím, že bude se prostor třeba na to. Když zase nebudu moc mít práce do školy, což asi budu, no. Tak, Radku, co ti dáme za lodě? Dáme ti tyhle dvě. Tak. A zrychluju čas. Kurá, co komický, kdyby bouchl ten kotel, co? Damn! Full speed ahead! A znova! Přehřejte ten kotel! Ať tam dojedeme ještě dnes! Je ideální počasíčko. A ještě kus to, já to se zrychlím. A... Jo, Radku, tohle nebudeme hrát s tou manuální palbou, jo? Okay. A tady psal hovnovou. No tohle bych jako 100%, to bych vyhrál, i kdybych měl jednu 14-kovou loď bez toho módu, jo. Tady jde prostě čistě o to, že tyhle ty bitvy, kdy my máme naše 4-5 lodí a bojujeme proti jedné jejich lodí, která tam prostě oxiduje, to je furt dokola, že jo. To je to, proč my jsme si sem dali ten mod, už tři. Jině, jedna. A samozřejmě, že to točí na druhou stranu, už inteligentně by měla, tyve. Už hoří, dobrý, teď jsem měl dokonce štěstí já, že chytla první, tyhle. Teď to vezmeme, tak říkajíc, old stylem, bez manuální palby. Ne, už si ona změnila target na tebe, jo, hustý, tyhle. A je po ní, hotovo, opravuj. Jubí! No. Jo, ale třeba ten mod, který předělává ty námořní bitvy, dělá i to, že ty lodi se pohybují o trochu víc rychleji, takže právě to, než k sobě doplujeme, protože AIčko si prostě vždycky stoupne na jednu část mapy a tam čeká, než vy k němu přijedete, tak prostě i tohle to nám to urychluje, když ty bitvy hraje manuálně. Tak, nádhera. Jo, takže to, že prostě někdy vezmeme ty naše lodě a rozstříme je manuálně, to je prostě, že se ti nechce zdržovat, jak už mnohokrát zaznělo. Přesto bychom to i takhle klasicky dokázali vyhrát. Jo. O, tady je taky dobrá, ale hodnota nájezdu. Zastoupneme sem. Jak to, že not? Jo, vlastně ona předtím už rabovala, jo, proto. Vlastně viděl, jak stejný. Tak, Radku, a předávám ti tak. No, tak. Dadadadam, tady tam. Já se hlavně těším, až budu udělat ten unboxing na ty herní periferie.
Byl to DCS, já se těším, že s tou turtlepákou a tím novým joystickem budu lítat. Už jsem se naučil lítat pořádně s A10 taky. Dneska jsme dokonce zkoušeli s Jerrym hrát co-op kampaň v DCSku, zatím ta s F-15 má, ale ty A10-kovy by měly jít taky. Takže můžete očekávat, že udělám potom i sérii, ale to teďka nemá prioritu, jo? To třeba právě zase až po těch bateriích, ale chtěl bych udělat právě i potom sérii na DCSko. Vysloveně, kde pojedeme kampaně v DCSku a v co-opu vždycky s někým dalším, budu postupně tou kampaní procházet. Takže to... Ale to budeme samozřejmě dělat, až bude právě za mnou ten unboxing na to všechno, včetně teda toho té throttlepáky a joysticku, abych to už samozřejmě hrál s tím, aby to bylo trošku se zajímavější. To bylo? Jo, ty jsi to dal auto-resolve, ok. Tak. Koukám, že tvé armády se blíží. Satsuma už prakticky nemá, co by na tebe nasadila, navíc máš už Byakugan, takže prostě tě nic nemůže zastavit. Mám i Rinnegan. No právě, ty máš nějak Nagato, tak prostě tadyhle Hyugu, takže jako... Pokud bychom to brali podle Naruto světa, Radka už nic nezastaví. Ale pozor, já mám se pod kontrolou jako Ujinu Naruto, to taky s tím, co znamená. Pak se ti někde děje, nějaká námořní bitva, oj. Oj. Ok, další námořní bitva, to tu dlouho nebylo. Jasně, jinak jak tady hovnovou psal jako jo. Já jsem to spíš jako říkal se i pro ostatní diváky. Jinak teda Radku, tohle by si ale taky měl potenciálně hrát asi fair, protože tohle to je opravdu střed flotil, takže tady by to asi nebylo rozumný exploitit. Není k tomu důvod. Nebo takhle, důvod by k tomu byl, pokud by si chtěl menší ztráty a rychleji to odehrát, ale tohle to je regulární bitva, takže já si myslím, že tohle bychom měli dát normálně fair play bez té zabugované autopalby. Což si jako fakt nemůžu jako vysvětlit jinak, než že to je bug, protože tak rychle ty lodě fakt nemají střílet. Nebo je to záměr toho člověka, co dělal ten mod, no, protože ono opravdu moc lidí tady prostě tenhle manuální režim palby prostě nevyužívá, že jo. Takže možná to udělal jako, že on to takhle hraje a doufal, že si to nikdo nevšimne. Nevím, no. Jo, vlastně tahle ta loď už má normální lodní šroub, tahle ta má ještě kolesa. Jo. Ona je taky rychlejší, tahle ta, vidíte, jako napluje rychlejší oproti téhle. No, plujeme rovnou k ním. Akorát, že já musím nějak to teď vymanévrovat, aby se nesrazil. Ne, tohle. Tak, zpomalil to možná Radku už ne, ještě asi čas. Ještě je tam místo. Podívám. Po oknu, jo, ještě je čas. Jo, Kaides. My se točí na tebe. Já jdu hodně mimo dostřel teda. No, koukám, to je naprosto vhodné, bych přímo řekl. Mě to fakt točí na tebe, oni mě ignorují úplně. Zatím. Teď už budeš dostřelit, když se otočíš, takže už se... Já už se točím, právě nebo. Nejsem dostřelil akorát. Akorát nejsem, tak ještě kousek. Já počkej, ta jedna se rozjela. Nazad. Je na plánu, ať se nejsem dostřelil těch zbylejch. Stop. Ta jede na tebe. OK, takže ta je tvá. Ona to jede stejně čumákem, takže... Jseš... v pohodě. My si nás normálně hodili do ignor listu, což mě teda absolutně vadí. Teď už musím jít do střelu. Tak.
Dobrý, jedna bafla. A je dead. A já furt. Dobrý, to moje se zdál už. My se to ještě přestřelujeme, už to brzo skončí, bych řekl. Dobrý, hotovo, opravuju. Četl jsi to, Radku? Až budeš ve světě DCS profík, tak můžeš obnovit sérii Radek se učí. A jestli VR-ko k DCS-ku, hele jako VR-ko, já jsem o to taky přemýšlel, když už si ho Radek jako pořídil a jako teď jsem měl teda jako výdaje tady za tyhle ty všechny věci, co jsem si pořizoval, takže nějakou dobu asi zase nic kupovat nebudu. Ale jako to VR-ko, technologicky se to pořád zlepšuje, ty možnosti se rozvíjejí, takže já si ještě asi ale počkám tak rok, dva, co bude potom na trhu a přemýšlím jako, že už by do toho šel, no. Jako i třeba Elite Dangerous jako lítat s VR-kem, super věc, že jo, takže. A co se týká Elite Dangerous, abych tu hru hrozně rád hrál, natáčel, ale zase dělám tohle teď a víte, co jsem už všechno zase vyjmenoval, že teďka budu dělat v nadcházejících týdnech, takže. No. Hold, nemůžu toho dělat víc, protože streaming lomeno YouTube není moje zaměstnání. Teď pro prioritu pro mě má škola a to, co mě živí, to znamená podnikání. Tohle to je prostě zábava ve volném čase, no. Ale za ten rok, až dokončím tu školu, nějak snad to podnikání rozjedu, tak třeba bude víc času i na ty streamy nějak pravidelně. Nebo nějakou tu další tvorbu, uvidíme. Potom právě ještě třeba časem bych chtěl pořídit jednu akční kameru, co budu mít na tom Airsoftu, na tu zbraň. Abych třeba i z toho softu dělal nějaký dobrý sestřihy, protože já samozřejmě chci začít jezdit i potom na víc akcí, než jenom na toho Frýdku. Až se to trošičku rozjede. Taky maskáče si možná budu kupovat nový, že bych šel do 95. A nebo zůstanu trošku být západně zaměřen, tak říkajíc, a že bych do těch multi kemů tropik, no. Já se musím rozhodnout. Ale kdybych měl ty 95, tak bych mohl jezdit se svákama, no, což tam mám známý, takže by bylo dobrý, kdybych jim dělal vysloveně kameramana. Že jejich akce jsou ještě trošku jiný hardcore, že jo. Takže tak, moje obsáhla odpověď, jako přemýšlel jsem o VR-ku i kvůli DCS-ku i kvůli jiným hrám, ale říkám, asi ještě tak rok, dva to vidím reálně, než bych jsem se k tomu dostal. Takže zatím to bude pouze Radkova parketa tady. Ne, Kanegawa něco chce? Ne, jenom hýbal ojma. Jenom hýbala hodně jednotkama, zdá se. Co takhle, kdyby nějaký ten shogunský klan přebyl k císaři, to ne? To prostě neděje. Klany přebíhají zásadně na tu stranu, za kterou nehraje hráč, protože takhle je to tady nastavený. Tak. A když se hraje PvP? Nezapomeň, kdo tady platí nájem. Ale když se hraje PvP, nevím. Ne, tenhle chci. Tohle, tohle, tohle. Já ten má, ten je správný. Tož, tady jsme vylepšili pár věcí, už mám, o, já můžu, já vlastně už mám tu britskou obchodní čtvrť. Jo, ale tu budu chtít postavit tady, kde, počkat, ne, jo tady, ano, protože tady je puškař, jo, tady, tam, tam budu stavět červenokabátníky, nebo stavět, verbovat, já si zlepší výraz. Tak, rovno vyraž dál, jo, ho nevrojde, ho. Taky jsem je tady mohl nalodit na loď, to by bylo rychlejší, než když ťapkají pěšky, tyjo. No tak, to už je jedno. Tak, opět vybombardujeme město. No i tomu ajíčku můžou dojít peníze ve své podstatě, jako.
Stoupnu sem. Kapne. Trošku blíž, aby to furt dávalo těch 138. Tak, a teďka dostřelím na ten přístav. Jo, zase se mi to povedlo bugnout. Pořád tady udělám nájezd na tu obchodní trasu a zároveň jsem bombardoval. Zajímavý. Někdy ten bug funguje a někdy ne. Tady je nepřátelská loď, ale trošku... Tak já popluju sem. Vybombarduju tady to hedvábí. Jo, zase se to povedlo. Tak. A tím dělám ztráty a... Teďka přemýšlím, tady je teďka to v pohodě. Takže my budeme pokračovat. Že oni to nedojdou. Já jsem myslel, že dojdou. Tak ne, no. A tak budou trochu kousek za nima. Tak, tady můžeme udělat obchodní čtvrť. Která nezvyšuje nespokojenost, takže to chci. Máte, ten čaj, no. Potřeba bych tady další střelce stosy asi, protože tady oni se nějak začínají množit, ty jejich jednotky, to se mi úplně nelíbí. Takže já už tady, můžu dalšího, zahraničního veterána. Aha. Já už takhle je mám levné, ale když teď dám ještě třetího zahraničního veterána, tak budu mít úplně brutálně levný, takže já už tu gejšu pošlu napřed. Nebo vlastně já nemusím, ne, to tady zůstane asi pasivně XP. A bude to dobré. To šratku, já jsem asi zase skončil. Ne, tady vlastně, no zase jedna loď, jo, no. Je to tady, no. To je zajímavý. Schválně zkusím na autorezolv, kdyby se mi povedlo zajmout. Nepovedlo. Nevadí. Tak ale teď už se popluju po... tady furt dobrý. Tak se popluju opravit, jo, nejbližší přístav mám pořád tadyhle, tenhle. Takže jsem, jinak ty admirálové... počkat, tomu bych mohl... ten má ty nájezdy. Já furt nevím, tyhle ty nájezdy, to je jako obrázek... Je to jako nájezd na vodě, já nevím, tohle to jsou jako vlny, ale tohle má je barák, ne, to není loď. A furt nevím, to je zisky z plenění. Plenění. Mě zajímalo, co je, jestli to plenění je fakt jako plenění... Ono to dává lodím účast v nočních bitvách, tak bych řekl, že to bude jako mít efekt na lodě a ne na pozemí, a možná na oboje, já nevím. No dávat mu to radši nebudu. Počkat, já bych to mohl zkusit. Hele Radku, já to savenu, jo. No. Tak to načtem. Vlastně to jsem měl spíš až příští tah. Kdybych mu to teďka dal, jestli budu mít větší income, že jo? Teď mám income 9088 a když mu to dám... tak se nic nezměnilo. Tak to efekt nemá. Tak načítat to nebudem, tak jsem mu to dal. Tak má noční bitvy s loděma, to se taky hodí admirálovi. Tak to vypadá, že to plnění je opravdu na pozemí. Pozemní akce. Tak, tady trošku se popopluju sem. A zůstanu tady. Tak, 988 bombardovat. Teď se to nebaglo. Tak to je zajímavý. Teď se ten bug nestal, takže mám nižší income, protože teďka oni to nepokračují v tom raidu, když jsem dal bombardování. To se fakt povede jenom někdy, já nevím jako přesně jak se ten bug replikuje furt. Exploit, no. Si podstatě. A přitom jako hráči tady na to upozorňovali hned po vydání hry, že to tady je. Nikdy to nefixli. Asi je to feature a ne bug, když to prostě od vývojáři nefixli za ty dlouhá léta, co je tahle ta hra venku. Teď jsem měl legendární by to. Jo, počkej, jsou téměř na mém území, já bych měl strestat, ale já chci, aby tam došel ten velitel. Já tady postavím loď ještě jednu. Levnější. A tadyhle, jakmile oni sem dojdou, tak já je tady nalodím a tady je vylodím, ať tam jsou rychlejš, protože kdyby se štrachali přes ty lesy, jak tady nevede žádná cesta, to je prostě nadlouho. Já tady jsem koukám, udělal hodně hrdinejch bitev, tyjo. Dělou věci, ale je už čas přesunout boje trošku víc na sever, tady jsem teďka Miazu úplně zrušil armádu, takže toho musím využít. Akorát, že si protáhnu hranice nebezpečně, to bude malinko problém.
Tak jinak co běží ve výzkumu? Železné plátování, takže já už budu mít pancéřované lodi opravdu pořádně. To bude super. A ještě bych někde musel mít ale postavený ten suchý dok, ale to přijde. Ale havnovou si? Takový mod tu je, ale my jsme si ho sem teda zase nedali, protože teda stavět jenom warriory. Já nevím, jako na jednu stranu proč ne, ale těch lodí jako reálně tolik zase nebylo postavených, jo, takže jako to, že jsme si sem dali mod, který nám umožňuje ty endgame budovy stavět, jaký chcem počtu, to mi ještě přijde docela OK, protože ty budovy se fakt dlouho staví a jsou extra drahý. Ten Warrior taky je drahý, má vysokou údržbu, ale jako staví se daleko rychleji, protože se prostě nepočítá s tím, že jich budete dělat hodně, že jo. Takže já si myslím, že jako je to takový trošku jako na hraně, ale myslím si, že jako zase, aby jsme si my tady složili armádu z červenokabátníků, kterých prostě v tom Japonsku zase jako moc nebylo, pokud vůbec nějaký, teď si nejsem jistý. Možná tam byli jako v rámci samozřejmě námořní pěchoty, že jo, Velké Británie, ale nebo Commonwealthu obecně, ale jako ne, že by prostě se účastnili těch pozemních bojů, to si nejsem jistý. No. Zase ty jednotky, to si nemyslím, že je třeba řešit. Ty tady jsou. Ty budovy nám jenom prostě nabustí tu ekonomiku, o to jde. A snad díky tomu to rychleji dohrajeme, posuneme se k jiným titulům, protože upřímně tohle je co, 10. stream. Už bych sem to tak nějak do toho 15. rád utnul. Asi. Tady koukám, tě napadl. Já jsem se schoval v lese v dostřelu své lodě. Ano, koukám, no, takže to bude bitvička pěkná, no. Koukám, já tady mám Amaterasu, oh yes. Víš co, Radku, ty máš Byakugan, Rinnegan, ale já mám požehnání Amaterasu. Já to všechno spálím. Černé plameny na ně. Když je proti Rinneganu, to není moc efektivní. A tak jako. To zapálím všude kolem, ne? Ale nebude se ke mně moc dostat, když to všude kolem bude hořet. Schodím na to měsíc, no. Víš co, jako. Tak jako já nevím, na jakou vzdálenost to můžeš hodit, jo. No, vzhledem k tomu, že v tom světě Naruto, tak ten měsíc, který tam je, vytvořil, jako, že Riku Desenin, tak. No tak jako, dobře, no. No, tak ale já bych ten měsíc určitě jako celý nechala zhořet dřív, než by dopad. Já to uvěřím. To Radku, nechci mi dát jednu půlku armády? Nějak si to nakombinuj? No, určitě, no. Ale co myslím, on tam má půlku kartiček jízdu a půlku kartiček střelce. Ale zároveň ty máš dělostřeleckou podporu, tak bys na něj nemusel naběhnout na rychlo. Ty se můžeš stáhnout a počkat, až se seřadí, takže nemusíš tam nutně nabíhat. Ne? To svědět v oko, ty. Na jedné straně budou tři střelci a na druhý... Byla prostě čára. Ten pročuhuje na druhou stranu. To je hrdina, ale tady přes silové pole se dostal na druhou stranu částečně. A nebo že ono je 2D. A? Kráče. Staneš tyhle kamarády. Je, kamarádi. A nechceš fakticky třeba jako jít s celou armádou sem a počkat, až to přijde, ta podpora? Tam z jedné strany, jo? No. Pomůžem. Která strana je lepší, jo, jako dozadu. No, ano, tam jako na druhé straně je to takové jako nepřístupné malinko, bych řekl přímo. Jako můžeme to zkusit. Ty jsi nechal kolik střelců, žádný? Ne, máš tam nějaký. OK. Ale tak co nejdál od nich, protože oni na nás možná budou chtít jako naběhnout, takže já se seřadím tady tak nějak jako. Co nejdál to jde ve svý podstatě. Já myslím, že... jo. Pouštím, jo. No tak chceš být takhle vepředu, fakt, jo? No. Tak to já jsem tam půjde k ničemu, ale vzadu v tom případě. Tak já půjdu za tebou dopředu v tom případě, jako si nechci. No tak, dobře. Ty bordel. Tak já budu víc vpravo, ty buď víc vlevo. O, ale pozor, tam ty jední odvedenci skopím jsou sníky sníky, oni jsou nevidět, tady. Počkej, takže víc vlevo mám bejt, jo, okej. Okay. Jak?
V tým leze vůbec nevidím, kam ty jednotky deployuju, ale jo, vlastně jde tam jsou. Kde jsme ten? Ale tak jako teď ho držím, akorát, že ty puntíky taky prakticky jsou pod těma jednotkama vidět. Trošku jsou, ale... A on se dozvě, kdy se jde se hraní. To bude real man fight opravdu, ano. On se zmizet v lese. Na to je samá jízda. Teď zase umře hodně koní v té bitvě. Mám jenom 13 výstřelů na salvu, jo, protože tam mám zničený lodě. Ok, on má řadovou pěchotu, a. My máme hrdost císař. Ano. A požehnání Amaterasu, nezapomeň. Tak. Jste se šikoval. Ano, myslím, že je čas se vybombardovat. A posunout se k ním. Ještě ne, ještě minutu 20. No tak já se k ním posunu mezi tím. Ta mlha je fakt žužo. Ta mlha je opravdu žužo, přesně tak. Nebudeš už moc blízko? Budu pomalu, kdybych se na mě chtěli rozjet, tak se zastavím. Můžeš to zrychlit, jestli chceš. Tě. Či ty jsem si všiml, oni ty meče vlastně nemají po úzdře. Oni mají prostě, ty vole, to bych nechtěl to být tím týpkem takhle v té formaci, takhle se tady neotočí a šmikne jemu nohu, ty vole. Mě to došlo. To je dobrý, ty vole. Docela trošku neprakticky, no to pouzdro má svůj význam, ale my se hýbou. Jo, protože se na ně začala sázet v podporu. Chápu. Tam ona všechna rozpadla. Oh, jsem se na ně díval. Ty jsi zabil jednoho. Tady tři. O, tady to bylo trošku lepší. Aha. No, já bych tebo hlavně jako zabiju generála, jo. To asi nejlepší efekt. Ale tu druhou si šetří, jakmile až budem v dostřelu, jo. Ať jim rozhodí morálku při naší vlastní palbě, protože jinak hrozí, že to nebude úplně OK. Já ale jak koukám na tu webku, já si ještě budu muset pohrát s těma barvama, protože... No, můžu to zkusit trošku zesílit, mě to furt přijde až moc možná, jakož do žluta v tom moje pozadí tady. Myšleli jste to tu prvně, Mike má žluté pozadí. Ano, já mám žluté pozadí. No tak jako... Problém je, že... Ono, samozřejmě ty LED diody, oni jdou nastavit jim intenzita, akorát, že prostě tam je on off a prostě jak to točíte, tak se to zesiluje a tam není jakoby žádný západky, takže byste si to dali na level 1, 2, 3, 4, prostě těm otáčíte, že jo. Že já jako budu mít problém asi vždycky to zapnout a dát na stejnou intenzitu, na kterou budu mít kalibrovanou tu kameru, protože prostě to bych to musel dát na max, což to jste viděli na začátku streamu, to jsem tady měl slunce prakticky, jo, to je strašná záře, na to se nedá ani dívat. No. Z druhou stranu, já si teďka můžu zvýšit podsvícení monitoru a vy se nebudete na mě muset, vy nebudete muset řešit, že svítím, protože já už svítím od toho, takže vlastně vy to nepoznáte. A? Přesouvá. A přesouvá se do dostřelu mýho. Budu pálit. Ne, nebudu, je tam kopeček. A jo, pár proniklo. Dobrý, už jim to došlo, že jim se špatně. A řadová pěchota jde do dostřelu. Ale nestřílí. Ty nemají úhel. Radku. Takže no. Dělostřeleckou podporu sem. Já budu koukat, jak mě tam spadne, tak se posun dopředu. Je na cest. Jo, yeah, fajn. Jo, oni mě neviděli, protože já jsem byl ve stealthu, aha. Už mě vidíš. A já je vidím taky. A já mám trošku výhodu palebné podpory. Jo, to bylo dobrý. Oh. No. Tak, Radku, teďka budu potřebovat tvoji spolupráci. Ne, ježíš, ano, označený špatný kluk. A? No to jsem nechtěl. To není dobrý. Šmar, já nevím proč, já jsem si myslel, že jsem možná zmáčkl tu dvojku. Teda jedničku, ale...
Chyťte! Chyťte! O prči, co se nepovedlo. Taková chyba, tyhle. Tak, charge jdem, napíchněte. Tyhle ty kopínice, co se krát dělají, vole, ty tu lidi zrovna měli porazit. A dobrý, to pomůže. Ty ale ty jsou tady trošku jako hajzlu. Možná trošku víc. Vy musíte pomoct rychle, jo. Tady na mě najela jízda. Tady máš generála naštěstí. A to podstříštíme revolverama, to je dobrý. No, ty zdrhli. To bylo čekat. Tak, tady střílejte spíš. Myslím, že tvoje kontaktní jednotky padly, ale jejich řadová pěchota je teďka totálně odpíčená. Na, možná, že kdyby si do ní najel s generálem, tak jako to zabalí. Jde mají bajomety naštěstí. Nebo aspoň těma revolverama po nich střílej z boku. To pomůže. My jste chtěli všichni najednou. Jo, no. A čertíka, super. A jízda se blíží, pozor, jízda. Jo, jízda to zabalila. A... Já bych ti nerad zastřelil generál. Dobrý. Dobrý. No. No, ano. Já víte, já jsem se tomu slovu záměrně vyhnul. Možná to víte proč. Jako, já jsem ho původně chtěl říct o tom, jestli si mohla, možná všimnout, jsem se zasekl a využil jsem radši slovo pouzdro. No. Ona hold, některá slova se docela snadno jako vystříhnou mimo kontext, víte? A potom by někdo mohl nařknout nás, že to není s tím 18+ najednou, že? Víte, streamovat v dnešní době nebo dělat takhle veřejnou tvorbu, to hold není jen tak, jako dneska si musíte dávat na tolik věcí pozor. Což jste dřív řešit prostě tolik, ne, jako museli jste to řešit, ale ne tolik rozhodně. Nagaoka chce mír! Požádej novou obchodní dohodu. Ano, to jsem samozřejmě dal a já budu chtít peníze. Nechtěj. Moc nedá, hele. Nedá, no. Ani stovku nechce. A, ah, ale daj mi vojenský průchod na neomezenou dobu. Oh. Že já bych jim dal taky vojenský přístup na neomezenou dobu. Že oni potom nebudou chtít vyhlásit válku mně, ale všem těm mojim našim spojencům, včetně tebe, protože jakoby oni budou už moc projít přes mé území. Toho já už jsem si všiml, to bych tady rád teďka zmínil při téhle příležitosti. Když budete hrát i single player a třeba se vám stane, že kolem vás jsou vaše spojenecké spřátelné klany, dejte jim průchod armád jejich přes vaše území na neomezenou dobu. Potom se nestane, že najednou přeběhnou k protistraně a vyhlásí vám válku. Ono, když to AIčko je na straně vaší, ať už hrajete za Shoguna nebo za Císaře, a ty ostatní klany jakoby mají kam se rozšiřovat, mají jakoby možnost někam jít,
tak jakoby bojujou pořád za vás, ale jakmile jakoby nemají kam se rozšiřovat a mají se obklíčený spojencema, tak oni většinou právě, aby se mohli rozšiřovat, tak přeběhnou, jo. To jsem zjistil, že to AIčko opravdu takhle funguje. Takže opravdu, když s někým uděláte spojenectví, ať už vojenskou alianci nebo prostě jenom obchod, tak dejte jim tu možnost, aby přes vás mohli jít dále nepřítele. Protože když to neuděláte, spíš půjdou proti vám velice rychle. Takže teďka právě já, kdybych jim dal myslím přístup, tak už mě válku nevyhlásí a půjdou po Radkovi. Nebo po těch ostatních klanech, co jsou ještě mezi náma na straně císaře. Což samozřejmě nechcem, že? Takže já jim to dávat nebudu, ale abyste věděli. Jo, takže já budu chtít tohle a mi to přijmou. You have spoken well, and I am persuaded. I will accept your offer. Fajn. Takže Nagokia je na chvíli v klidu. Ona mi tu válku zase brzo vyhlásí, ale řekněme, že teď je to OK. Takže já jsem se zbavil jednoho nepřítele. Na chvíli aspoň. Po tom, co jsem mu tady rozsekal všechny jeho armády, co na mě poslal. Nebo Nagok, ne vlastně Nagoka, ne, ta, ne, to není Obama, to byla Obama, komu jsem rozsekal armády. Vlastně, to není, nemě taky přišli Nagoka s jednou, ale... Hlavně Obama byl ty velký útoky. Takže aspoň jejich námořnictva, který jezdí ze zhora a zároveň ze spoda, teďka se nebudu se tolik obávat, no. Navíc tím mám obchod, takže mám asi nějaký income z obchodu. O, co to tady přišlo? Počkej, co to tam bylo? To mi nelíbilo úplně, tam je nějaká velká armáda šla docela. Kikegawa zase něco zkouší, ty, ona má možná někde agenta, o kterém my nevíme, on provádí nějakou akci vždycky, že jo? No, to tak skoro vypadá, že třeba nějaká gejša nebo nějaký shinobi se snaží někoho sabotovat. Počkej, oni tady rozebírají Aizu? No, počkej, nějak... Počkej, ale oni, já si myslel, že oni jsou taky na straně? Počkej, kde oni jsou? Jo. No fakt? Oni jsou na stejné straně, ale válčí tam spolu. Lol, na se tam ta aliance začíná rozpadat, to je dobré. To je dobré. Tak jak bych chtěl s někým obchodovat? A mě budou chtít obrovský výpalný, co? A jenom 910, to je tak hrozný. Jako nechtějí zase tolik, jo, to zase bude dobrý. Počkej, ty jsou nevlídný, protože ty jsou na straně Shoguna a ty nebudou chtít asi obchod. A chtěj! Jo, chtěl říct pretty něco, to se mi skoro zajímalo, co teďka chtěl doříct, ty. Co vstřícný. Ty budou chtít... Ještě míň. Jo, to víte, že za náma přijdu. Tak ale teďka, 270, 213, ty jsou větší. Kdo mi dá víc, 273, no tak ty nabízí rozhodně. Víc. 300, wow. A ty nejsou špatný. S těma bych chtěl obchodovat hlavně. No, za vojenskou alianci, to není problém, jsme na stejné straně. To se mu nelíbí. Tak jenom takhle, OK. Your words are wise. We accept. Dobře. OK, to bychom udělali nějakou tu diplomacii po dlouhý době zase. Welcome indeed, my honor. Je docela hodně za to furt. By se mi zaplatilo i za několik tahů, a i ty klany mezi tím můžou zaniknout. Ale tyhle ty... Je jednou. Tenhle ten klan jen tak nezanikne, tím jsem si docela jistý. No, ty ho za chvilku dobiješ, ale... Ale ty ho dobiješ zanedlouho, to by se nevyplatilo. Tak nic, dobrý. Stavba roku, jo, tady jsem chtěl naložit ty lodě. Takže ty ťapkáš do lodě. Geisha jde s tebou. Ty ťapkáš do města. Co? Jo, ty máš u sebe moc. Geiš. Budeš sem. Tady je vyložíš. Tak, máme tady velitele.
Teď armáda gejš. I budeme podívat do světa. Aha, tam je dokonce nespokojenost, jo. Ojojojojoj. Tady pnou daně. Bych je snížil globálně. Aha, mám problémy trošku jinde, koukám. Zatím jenom tady vypnu daně. Když jak nemám postavený ty hrady, tak ono to dost jako, no, dělá problémy. To je vidět. A tady budu muset prostě postavit všude ty pevnosti. Co se dá dělat? Počkej, tady byla někde armáda? Nebo ne, to se mi zdálo, to bylo asi někoho jinýho. Tady nechci překročit hranici, ale aby sem ještě doplňovaly jednotky. Ne, právě chci být na naší straně. Kopr, hele, přesně na milimetr, přesně. Doufal, že to ještě naše půlka, tak nic. A mě ale štve. Tak, nevadí, tady je se armáda Obamy trošku větší. Tak, ty se zase vrátíš sem. Nebo počkej, ne, ty vlastně můžeš být tady a potom připluješ sem a nabereš dalšího na odvoz, tak říkají. Dobrý, takže tady je ale nespokojenost, takže postavíme hrát. A jsem bez peněz, nádhera. Jo, ale počkat, teďka tady už máme 3. O, jenom 989, jo. Tři zahraniční veteráni, nádhera. Takže potřebujeme víc střelců z tosy. Tak, a poslední peníze utraceny. Ups. Tady jsou dvě nepřátelské flotily. Radku, ty válčíš z Miyazu? Ne, vlastně ne, co? Z Miyazu? Ne. Miyazu válčíš ty? Jenom já. No tak tohle to budou trošku interesantnější bitvy, musím říct. OK, jdeme na to. Pokud mi neumře admirál, tak je to dobrý. Tak tohle musím bohužel hrát, já jsem doufal, že oni si přijedou na pomoc, ale nepřijeli, no tak to bude ve dvou bitvách, no tak to musím dát manuálně, abych neměl ztráty, že jo? Se tady se zase objevila jedna loď Obamy, takže to doporučuji velice rychle. Je tam moc trůbe. Jinak, jak tady jsem ho vnovu zpsal tu taktiku toho drancování a objíždění nebráněných měst, to samozřejmě jde dělat, no. To je jako taky jedna z možností, jak to samozřejmě hrát, ale to by zase možná nás trošku zdržovalo tady při tom postupu. Jako já jsem, jako možná bych ještě mohl složit jednu armádu, jako fakt těch nejlevnějších odvedenců s puškama, jo, na tyhle ty účely, ale upřímně spíš to budu snažit tak nějak postupovat klasickým způsobem, tak říkajíc, no. Já jako vím, že třeba v singlu to jde, ale tady mi to přijde trošku jako nezajímavý divácky. I když no, těžko říct. To šratku. Máš. Zase počasí, ty ve, fakt to je lepší a lepší tohle. Jinak všimni si, že začínáme trošku blíž u sebe, jo, takže... Sir, attack! Strike and put fear into their hearts. Takže nepojedeme zase tak dlouho, jo? Zrychluju čas. Pálím. Tak to obětem mostu. General is under attack, sir. Samozřejmě, že jde po veliteli. Hoří. A je po něm. A já nemám co opravovat, smutné. A Krodex je nevystřelil. Ale jo. Tak jo, no. Tak když to říkáš. To tam rozstřelil ten ostrov. To se počítá, no. No.
Jinak na minulém streamu z Mašinek se někdo během něho ptal, kdy vyjde ten záznam z té Arma 2 Party Game, takže vyjde... Zítra vychází druhý stream z dovolené, na které jsem byl, a potom za dva dny vychází ta Party Game, takže Radku, prosím, záznam. A z tvé strany, to znamená, zítra je čtvrtek, takže v sobotu vyjde ten záznam z té Army 2 ode mě. To znamená, že v neděli by měl vyjít od Radka, nejpozději. Taky nemáte rádi latinu v češtině? Co máš přesně na mysli? To ono jako... Jak kdy, no. Tak. Konečně jasno. Jsme tady, no, konečně dobrý počasí, přesně. Tak. To tu dlouho nebylo, viď, Radku? Já se opravuju, jo, na začátku. Nebo počkej, ta loď, co jsem dal tobě, se opravovala? Nevím. Jo, a co jsi dostal, se opravovala. Opravit nejde ani jedna. Tak už se opravila, dobrý. To jde. Jo, dobrý, tak já pluju. A filmy kotel. Hrozně vtipný, ne? No, ano. Pane bože. Máte vypouštět páru, ne plameny. A tak se hasí, prosím, jo. Stojíte u děla, šlapete a máme hlava a rukama. A nebo něco vyvádíte na podlaze, to vypadá... To je ještě lepší, jak animace v Armě Trojice léčení, jako. Se skrýbí, že zásadně chytnou ty záchranné čluny taky. A ship is on fire. It could spread, sir. Radku, něco ti baflo. Já koukám. Možná bys to měl začít jako hasit. Já už to tady naběhlo, ale je to blbě vidět, ta značka. Já být teďka jako na té nepřátelské flotile ten velitel, jak se začínám, tak mám prostě takový ty záchvaty smíchu. Prostě dvě lodě cestou k jejich flotile, nebo flotilce. Spíš v tomhle. Prostě začnou hořet. Když to chlapi, nemáme se čeho bát, vidíte, oni k nám možná ani nedoplujou. Jo, abych mohl řepnout. Ne! Jasně vedle. Řepnout na explozivní. Ne, rychlou palbu. Rekluje v čele. A ten kotel se určitě nepřehřeje. Auto je taky ne. Jaď. Se podíváte, jako ta loď pluje fakt rychle, tyve. To může být takových dobrých 25-30 uzlů, tohle ta rychlost. Tolik neplujou některý dnešní váleční lodě. No a možná naplný pilot. Torpedoborec to vyžené až koní na 40 uzlů, jako jo, ale... Jen ty lodě... Jako... Na uhlí... To možná trošku pochybuju, že by to... už se rozjíždí... Rozjíždí se dvouma loďma. Aha. No, tak jich potřeba tu rychlou palbu, kterou nemá. Bafla, dobré. Sir, a ship is on fire. The crew don't stand a chance. Tak už se otočil na místě. Dobrý, jednu jsem sundal. Dobrý, tam to asi taky už se zaměř na tam tu druhou. Já už ji dodělám. Ale tak, otoč se. Dobrý, mám ji. A ty jsi mi... Jo. A dobrý, tak jedna loď, no, tak to jde. Ale tak jako neumřel mi velitel.
Hlavní. Škoda, jo. Old vždycky to úplně nepůjde bez ztrát. Moudrý a přemýšlivý strateg po sobě nezanechává stopy. Je nejvíc tajemný a neslyšný. A je vládcem osudu svých nepřátel. Sun Tzu. Ujem. Takhle. Uj. Tak a teď? Teď konečně můžu do toho přístavu. Chudinka jedna loď se toho nedožila. Ano, je mi líto té lodi na její posádky. A tak to má být. To si pište. Jo. Kolik mi vlastně vynáší ten obchod s tou... Obchod probíhá, no ale kolik? To jako neukáže kolik, když už probíhá obchod, jo. Lol. No počkej, neukáže, já se vlastně můžu podívat přímo na tu stesu. No, počkej, že to je... To je Nagaoka jako jejich, myslím, obchod, ne? Co já obchodu s tímhle klanem? Tak, nevím ani. Nagaoka? S kterým já přístavem obchodu? Tady ne. Tady obchodu. Takže jo, 1119. A oni na země ale vydělávají víc, 1284. To jsou svým. Na mě vydělávají. Musí bombardovat. Počkej, jo, to je Nagaoka, Sol vlastně už neváčím. Ups, vedle. Budeme dál dělat tady. Nájezd. Se posunu. Tak. Tady, tady budeme dál. Rabovat. Tady chci taky rabovat. A ně vystřelíme. A zase se to nebaglo. Ni. Tady rozstřílíme město. Ta armáda tady je lehce posiluje, oni přiverbovávají další vojáky. Na co se dá dělat? Tak a můj tah skončil, takže Radku. Přijmi tah. Jo, takhle zožraločák myslel. No jo, tak jako učit se pády a někdy i zájmena a další takovéhle věci latinsky. Jako jo, no, hol to prostě tak je, no. Jako... To jsou takové ty věci, které už se berou jako vysloveně v jazykovědě, že jo. Jako v češtině vám to k ničemu, pro používání toho jazyka to už je prostě... Jako ta vědecká čeština, no. Je prostě si musí vymyslet nějaký věci, aby to mohli prohlásit skutečně za vědu, aby si to zkomplikovali, že? Tak říkají trochu. Jej, Hundry nás právě subscribenul na YouTube. Díky mu patří. Okej, okej. Tak Radku, jak to vypadá tady? Ty jsi už zabral osumy. Osumy teda, to bych měl být přesně. Devastoval si tady další armádu. A jdeš na Satsumu samotnou. Protože tento klan se jmenuje podle jejich hlavního města. Nebo celé provincie. Takže... Mají špatný den docela, řekl bych. Je tam mají vojenský přístav. Ten musíš zbourat bohužel celý, no. Aby si tam potom postavil obchodní. To je tak blbý, že musíš úplně na základ to prostě vybourat. Že nemůžeš třeba jenom o level dolů. Lepěš se tady, zdravíčko. Tak. A teďka mu můžete říct, o co všechno přišel, když nebyl začátku streamu. dobrý, už jsem se ale sklidnil, dobrý. Pokud mi teďka nekrašne počítač, nevyhodí VSOD, nebo nekrašne hra, tak bude dobrý. Na vysoké škole se čeština už neřeší, pokud nejdeš studovat český jazyk teda. Ne, na vysoký samozřejmě už máš jako oborové věci. Praxe. Jo, pokud vysloveně nejdeš na učňák, nebo prostě někde, kde se takhle vyučí čeština podrobně z nějakého důvodu. Jo. Tak samozřejmě na gymnáziu nebo střední se s tímhle setkáváš naposledy v životě. Já
No, no. Ale tak jako víš co, všichni jsme se to museli takhle učit, no. Taky si to pamatuju. Tak. Aspoň ten stream dneska běží, když už nic jiného. Já hlavně fakt doufám, že se mi zítra povede vrátit tu kameru, že nebudou nějak jako prskat. Protože fakt jako, všechno jsem tam vrátil jak bylo, složil jsem káblíky jak byl, všechno úplně pěkně, jako bych to nikdy nerozbalil. Dokonce i tu folii na ten displej jsem tam vrátil, jak byla úplně jako. Vydrhnul jsem to, tam nikdy není žádný smítku, i to sklo, všecko vrátil, je to prostě tohle otevřený. Tak aspoň potom někdo si tu kameru budu moct koupit trošku ze slevou, protože já jsem ji prostě jenom vzal do ruky, zjistil jsem, že tam nejde dát baterka a šmitlet, že jo. Tak a máme tady další legendární bitvu Radkova gunboatů proti nepřátelské flotile. No, nepřátelským dvěma lodím. Ano, já jsem si všiml, no. No. Tady opravdu o flotile často nelze hovořit, tady jsou to takový místní potyčky, tak říkají. A utočí oni na mě, ale. Mhm, připlujou k tobě, no. Na Gatling, to je pěkné. Na Gatlinga si úplně ne. Ale když plujou oni ke mně. No. Můžeš souvat. No, akorát, že odkud připluje ta druhá, ale. Už tak po ní koukej. No, já po ní koukám. Ty připadám jako radar, ty. A, ah, jsem ji našel. Je na západě. Na západě, Radku. Odstať připlouvá. A oh, trošku dál. Takže budu točit dole. Radku. O, co přesně se pokoušíš? Pálí po tobě. Myslím, že ti odletěl jeden posádka, to oddělá. Můžeš si velký štěstí, že byl, jo, ty minuješ, že byl jenom jeden. Těch min máš 20. Já nevím, proč se mi jde se musím jen navíc nějak do ní, ale. No, nějak. Víte, jak jsem před chvíli říkal, že nechce, aby mi crashla hra, právě mi crashla. Ale tohle byl hard crash, tentokrát nemám ani errorovou hlášku. To je úplně jako piu. Tak já jsem chtěl zaklepat, tak ne. To teď možná udělal. To teď možná udělal fakt ten moc s těma minama, že se možná dal moc k sobě nebo něco, já nevím, tyjo. No tohle to je dost možný, že byl fakt jako crash kvůli tomu módu, no. Tak já to znova spustím. Já jsem říkal, fakt dnešní den není činnost, ve které by něco se nepodělalo, fakt. Aspoň, že tady tomu zákazníkovi ten počítač docela dobře tuním. Depisovi, který přišel, ještě naposledy ukážu. Ukážu, na co se může těšit v rámci unboxingu. A teďka, než se mi zapne Shogun, co kdyby jsme si tady udělali malý vstup, co se týká taktování? Tak jo. Pojďme se na to podívat. Já si tady takhle dám stativ, když už ho konečně mám. Trošičku si to tady sundáme níž. Tak. A budeme ukazovat, jak se mi tady u zákazníka daří přetaktovat počítač. Sega, ano, vidíte to. A hele, vy můžete koukat na hru i... Yes, můžete koukat i na chat. Oh, yes, takhle teďka budeme dělat streamy, vole. Oh, ano, takhle budete koukat na Shoguna, to bude dobré. Ne, počkej, single player, ne, to je špatná věc. Tak, Radku, autosave, 88. tah, 2057, no to není tak dávno, naštěstí. Ty jsi to ukládal před tou bitvou, že? Ne, yeah, ale... Je to jo, počkej, čekám, no, připoj se. Tak, ale počkej, tohle vy nechcete vidět, já musím přepnout tady na tenhle zákazníku v počítač, jo, tady má svůj pěkný počítáček. Už jsem dlouho netaktoval AMDčko, má v tom AMDčko, FXko, ne Ryzen, ale jako starší FXko.
750 Ti grafiku. Zvedne. Tak, já když si tady přepnu. Ty se neuvidím výstup streamu chvíli, ale to nevadí. A, fungujem. Aha. Jestli fungují. To tam mohu trošku snížit. Tak to je špatná. Aha. No to s bonusem, konečně mám věci. Tak. Fungujeme? Fungujeme, taktování se zatím daří. Nice. Aha. Tak, já už teda tu zapnu, neboj, kliknu tady vedle. Se to zapíná. Se mi líbí s tím statinem takhle to otáčet. Ne. Konečně si začíná připadat trošku profesionálně. Ne, že jsem mi držel v ruce tu kameru jako kripl, tyhle, předtím. No. Pěkně, fungujeme, fungujeme. Jsme to přetaktovali docela hodně, tu grafickou kartu. Můžu si stěžovat. Počkej, peč, nejdíte, nevím, jestli Afterburner vidět. Jo, ne, pod tím. Ha. Taktování procesoru jsem se ještě nedostal, ale na jádře už jsem to vytáhl o 212. Jak vy to vidíte, ale je tam 212. Kdyby to chtělo zoomovat, ale to webkamera fakt moc dobře neumí. Takže, na jádře 212. A stabilní to už je asi 4 hodiny v testu. Nádhera. A Obama někam pluje. Ne, Obama mě bombarduje. Mě bombarduje Obama. Co to dělá? Ne, zpátky sem. Ještě budu taktovat paměti. A dobré to je. Teplota nepřesáhla 54 stupňů. Já jsem spokojen. yes. Tak. Vrátit stativ. Semka. Ano. Tak. A zpátky sem. No. Já jsem se nezežloutl. Já jsem si jenom pořídil nové vybavení. Nové a skvělé, ale ještě nemám kalibrovanou hold kameru správně na to. Víte, na co je čas? Já nevím, na co je čas. Hele, žraločáku, já tu nemám to peníze zapnutý nikdy, mě to tady vytápí můj počítač už jako velice dlouho. A tady se furt něco děje, Radku, jsi napaden. Já vím. Teď to ulož před tou bitvou, prosím, kdyby to znova crashlo. Co tam máš tak skvělého na práci, že prostě teďka jako... Já už jsem dal bitvu. Jo, okej. Okej, okej. Jako... Vážně si myslíte, že můj počítač... s tím, co mám tam dole, to tady nevytopí? Vážně si to myslíte? Já tu mám radiátor z auta. Na tom 940 mm větráku. Tohle to mi tady vytápí. A bohužel níž ten stativ nejde dát, to je právě jeho problém. Tady tenhle ten počítaček mi tady vytápí. Tenhle ten pokoj už velice, velice dlouho. Nepotřebuju žádné topení. Tak. You must prepare to repel the enemy, sir. No tak jako větrání je další věc, ale to tady mám naštěstí otevřený. Na ulici není žádný hluk, takže není problém s tím. My se vyjedeme víš. Takhle se to šoupuje. No. Takže grafická karta je stable na taktu 1414. To znamená, že mezi tím, co Radek tady bude drandit dál v bitvě, tak já se tady... Kolik dáme? Tam bylo 12, takže dáme 14, aplikovat. Tak, zkusíme o 2 MHz nahoru. Taktujeme až, oj, jsem se položil hodně min za sebe. Je tak veselé, poskakujou na... Tak se rozhodl zaminovat svět. A možná ta jedna loď do toho fakt najede. Na obě. Na obě, no. Když ta jedna to možná stočí moc, na to možná obepluje. No, na to obepluje sem až, to už je mimo to. To je mi Radku líto, to jsi možná, to jsi najel moc. Kdybyš to ještě možná rychle stočil nahoru. No, to mi ne.
To a všechno mine. No, počkej, ale ne, to je pozdě, to už do toho nenajede. A jede, a jde donutím. A tak ne. Jako... Pálí to tobě. A na poní. Mhm. Myslím, že tvůj plán úplně nevyšel. Jako já si myslím, že je lepší to minový polo udělat delší a méně četný a doufat, že aspoň do jedný najede, než takhle jako... No. My budeme uježdět. Hlavně si teďka do toho nenajít sám, jo? Já vím. To bylo docela vtipné. No. Takže jako počítač mi tady vytápí už mnoho let. Tuto místnost. Aspoň výhoda jako. V zimě nemusím topit. Ale v létě, to je problém. A od toho tu máme se tu klimatizaci. Ach jo. Radek je engageován. Tvůj generálník je ve strašné nebezpečí. Fungují ti ještě oba getlingy? Fungují ještě oba getlingy, ještě se ti nerozsypaly kolečka. Druhé minové pole. Getlingy jsou stále připraveny k palbě. No. Už jsi vyhodil všechny miny? Jo. A ok. Teď nezbývá než doufat. No, hovrovou si to máš taky docela smutný, no. Jo, no já přesně očekávám, že se něco takového stane mně, že jo, protože já už jsem si dal prostě opravdu mnoho tisíc stranou za těch asi 7 let, co šetřím na novej komp, jako vysloveně na novej komp, zatím to všechno úspěšně objížděj. A taky furt ho nekupuju, protože nejsou díly, který bych jako tu velkou investici úplně jako abych obhájil, tyjo, ten narůst toho výkonu. I když teďka jsem koukal, už padlo embargo na Nvidia RTX 2070. A ta vypadá dobře. Takže pravděpodobně příští rok, ne asi v tomhletom, ale příští rok bych jsem si pořídil 2070. RTX-ko. Jako výkon má o trošku větší než 1080, ale má menší spotřebu, provozní vlastnosti o dost lepší. 1080 je podstatně levnější, teďka hlavně bazarová. Ale já si to RTX-ko pořídím asi, no. Pokud AMDčko nepřijde s něčím lepším, což asi nepřijde, tak... To vidím tak, že to bude moje karta, kterou budu pořizovat. A teďka budou vycházet, že do ty nový Intel procesory, už se tak nějak začal provalovat jejich výkon, takže já pravděpodobně půjdu do té 9900K, takže 8 jader, hyperthreading, takže budu mít... Konečně si polepším ve svý podstatě. Já jsem doteď měl 6 jádro s hyperthreadingem, takže 12 vláken. To mi odešlo, takže teď z toho mám fyzicky 4 jádro s 8 vlákny. No takže já si koupím to 9900K, přetaktuju. To je i9, myslím, že? Ne, i7, to už je i9. Takže to asi budu pořizovat, teďka tak vidím, no. Tady jako hrajete docela dobře nahoněnou. CBSoft přišel, tak tady zdravíme. Kratku. Projíždíš vlastním minovým polem, jak se cítíš? Pod palbou. Cítíš se pod palbou, já se ani nedivím. Trefili ti Gatling, ani nevím, ty jedeš tak rychle. Ne, Gatlingy oba fungujou stále, ještě ti ten dostali zase. No, tak teďka už by to mohlo možná klapnout. I když ne, oni projedou přesně tam, kde ty, lol. No ale musíš to rychle stočit doleva nahoru, jinak ji zase propulujou úplně stejně jako ty. Radku, toč to, jo, dobrý, tady na to najede, tady na to už najede. Jo, jedna jedet, Radku. A ta druhá ji objíždí a najede do druhých, jo. Jo, bouchla jedna, ale daleko. A to jí moc neudělalo, ona bouchla moc od trupu. Ale druhá jo. Jo, je po ní, najela další.
Jole. Ano, Radek. Legendární gunboatista, tyjo, taky nový slovo. Hrdinské vítězství, tomu se říká vítězství slavné hrdinské velkolepé. Oh yes. Tohle je fakt, já si budu s tím muset skalibrovat tu kameru na tady to světlo. Je hrozný, anebo si ještě zkusím ještě trošku víc zesílit. Já už musel, že ten počítač frýznul, ale dobrý. Běžíme stále na přetaktovaném stavu. Trošku zesílil světlo. Snad dobrý. Já na mě podívám. No, to ještě by to chtělo trošku skalibrovat tu bílou, že jo? Ale já si myslím, že už to začíná být dobré. Tak. Oni mi napadli. No, ale to je ohýzdné. Tady to hlavně uložím, aby to znova nekrešlo. Tak, ještě že mi tady zrovna dočapkal ten generál, se zapojí do bitvy. A já tu mám děla a mám tu pevnost, haha. Bugnutej obchod v Total War Empire? Tyjo, to nevím, že by tam byl nějaký bug s obchodem, tyjo. To se můžeš trošku rozepsat, jak přesně bugnutej máš tam obchod, to mě zajímalo docela. Jestli to hraješ nemodovaný, tyjo. Co já právě pamatuju, tak Total War Empire na začátku, když vyšel, tak měl docela dost závažných bugů. Ale oni to během toho půl roku opravdu fixli docela solidně. A potom právě já už jsem v té hře jako bugy neměl. Jako jo, sem tam to crashlo, sem tam ta hra crashla, jo. To je fakt, ale hodně málo kdy se mi to stalo. Ale jako že by tam byl nějaký vysloveně takový jiný bug, to moc ani ne. Marek Hoffman jde pryč, tak přejeme pěkný zbytek večera. Tak já bych si mohl přepnout zase na výstup streamu, ať vidím, co se děje. Nejvyšší možnost peněz. Pořád na něco tím přesně úplně myslíš. A když navážeš obchod s někým, tak s ním obchoduješ podle toho, jak on má vývozní kapacitu a ty. Je to ovlivňují teda technologie a potom jaký ty máš teda úroveň ještě obchodního přístavu, to myslím ovlivňuje. Tak, a já teďka ale už se přestanu rozptýlovat a musím rozmístit děla. Takže kam dáme děla? Já bych dal děla. To je otázka, když oni přijdou, no tak já dáme jedny děla bych dal jakože sem. Rozložená rovnou. Tak nějak navotočíme. Druhou baterii děl bych dal sem a když tak je taky otočím. Tak. Vy sem. Vy budete dvojka, vy budete trojka. Ti Radko, když tak potom věnuji nějaký jednotky, jenom musím nejdřív zjistit, co se kde bude dít, jo. Tak všechno stáhneme do hlavní tvrze, pustím to. Ojoj. A mám dělostřeleckou, a dobrý, tyhle ty děla jsou do střelu. Jsou do střelu skut. Na otázka, po čem střílej, děti nemají mít na nic dostřel. Jo pozor, tady na ty mají dostřel. Aha. Ale bych spíš bych chtěl, aby stříleli po těch koňácích tady, to je docela dobrý cíl. Nestřílejte. Je tady mají velitel. Já teďka ale nevidím ten dostřel, jejich oni to nějak se, jak se stočili. A už ho vidím. Jo. Jinými slovy jsem už dostřelej. Střílejte sem. Dejte si přesnou palbu. Tak, tohle jsou houfnice? Ne, to jsou light guny. Takže vy se otočte, no. Vy jste přesně tak, abyste na ně neviděli, dobrý, takže vy se složte. Budeme vás muset trošku šlopnout. A vyběžte dolů. Vyběžte dolů. Velitela jde dolů. Tak, děla vystřelila ve zpomaleném čase a možná něco i trefíme.
Trapnel letí a nedoletí. Tak, Radko, normalizuju čas a já ti potom ještě tak teda věnuju něco. Tak, ty lightguny složte. Honk. No, jo, to už byl dobrý zásah. Možná dostřelím, jo, dostřelím na velitele. Ne, velitel je až tady. Já nedostřelím. Pal. A tak, nabíte to. Aha, oni taky nemají úplně ideální koukám úhel všechny ty děla. Ono jich moc nestřílí už. Ale jo, zase něco jsme trefili. OK. Dílejte teda psem. A rovnou, jo, vlastně na větší dostřel, tak sem. Tak. Meanwhile, co je tohle? Pěší odvedenci. A pojď co, už to letí? Yes. Trapnely zabíjej. Tak, tady. Tak. A raketáci střílej už. Možná ani nechtěl, aby stříleli už. Přilepím. Tak. To složili? Ne, oni se bugli, oni se nechtějí složit. No to snad ne. Oni jsou zase buglí ti leti. Ne. Tak, důležitý je, že tady už střílíme. Ty jsi mi zaplz věž, Radku. To ani neřek. A máme námořní dostřeleckou podporu. Tak, koňáci ty jedou tady. Zapneme věž. Pár obsadí, ale to mě až tolik nebolí zase. Radku, já ti věnuju zase raketáky, jo. Aby s nima řešit, prosím tě, tuhle tu část hradby. Tak, přece z toho si už se do toho pustili. Pěší odvede. Tady jako děláte co? Stojíte a koukáte, jo. Je pošel na jinou část hradby, no. Tak. A presto, prosím, presto. Tak, mě trošku nabustím, ať rychleji střílej. Jo, ty děla. Teďka můžete zacílit. Tyhle. A já jsem vyklik z okna, Radku, doufám, že to nekrešlo. Oprtis, dobrý, funguje. Tak, dáme si tu námořní dělostřeleckou podporu. A nebo ne. Nevím, ty ne. Dáme na ně, na toho generála. Střílí ty děla? Jo, co to jí zabilo? Ale ne moc. Oni ty děla nemají úhel, no. Dobrý, jo. Že se máme. Jep, to šlo. A dělostřelecká námořní podpora dorazila. Oh. To je bordel, tak to má být. Je to spolu střílet? Ne, vy jsou zabaglutý v ty tělecky. Ne, generál se rozhodl jet na steč, protože už vidí, že to úplně nevychází. Oh. Tak, raketáky tam máš koukám připravený. Tak, tady už jsme to ubránili.
A, oni se vzdali všichni. No. Radku, ty jsi byl moc efektivní s těma raketama, přiznej se. No, jako, oni, jedna jízda se šavlema se tam zastavila před hradbou. Potom, co dopadlo prvních 10 raket, začali zdrhat a ty, co v tu chvíli začali vylejzat na hradbu, byli zlomený taky. Mm-hmm. Jinak, jak tady teda psal Sibisoft, že každá surovina má nejvyšší peněžní hodnotu a když hraju za Británii, tak můj výdělek je kolem 200 000 liber. Tak to je zajímavý bug, to se mi teda nestalo. Wow. Jestli to teda máš bez modu, zajímavý. A jinak, žraločáku, s tím ti opravdu neporadím, s instalací nového Androidu, operačního systému na tablet se starým Androidem, bohužel. Tomu se efektivně vyhýbám. Obchod byl přerušen s Satsumou, jak to? Co se stalo s Satsumou? Oni trasa napadena. Ještě nic, ale... Jak si... Víš co? Počkej, Satsuma je kdo? Ta jedna provincie je tady dole. Jo, počkej, já jsem se spletl klán, ne, to je Tsuyama, tak, ne Satsuma, Tsuyama. Tsuyama je... Krace, Tsuyama. Tady nejsou. Takže byl zničen, ano, byl zničený, jo. To byl ten klán, co byl zničen. Jo. Dobrý. Jo. Co tady dělá armáda Obamy, sakra? Tak je vypnem. Radku, zkusím autorezolv, když tak to načtem, jo? Dobrý. Fuck. Tak to je taky věc, která je třeba v Heroesech dobrá, že když dáš autorezolv na bitvu a dostaneš výsledek, že jo, tak s ním můžeš buď souhlasit, anebo to znovu hrát manuálně. Jo. Tak Radku, opět uložím, když se to nepovede. To se asi nepovede, ale on je ten komp vlastně blbej. No schválně, zkusíme to, ještě tak to načtem, to bude rychle stejně. Ne, vyhrál to, dobrý. I tak to vyhrál, fajn. Výrobna surového hedvábí, ne, začneme tím průmyslem. Tohle oprav. A on do té armády nedojde. Safra. To je škoda. To nevadí. Ten doufal, že tam dojde, aby se právě doplňovaly ty jednotky, no tak se to nadělá. Tady mám už dvě armády. Tak to je ta armáda Miyazu, kterou jsem tam zahlít, no fakt přišla. Je, oni už tady nemají zdroje na to, aby to opravovali, já jsem Obamu normálně vycucal peněžně. Moje ajíčku došly prachy na opravování. Je dobře. To je velmi dobře. Tak, druhá flotila, bombardu. Čím se kudem zemědělství. Tak, se vrát. Tak, a naložíme další střelci z tosy. A velitele. Běž sem. A on tam nedojde. Nevadí. Tak, a ty jdeš som. Ty se k němu připoj. Tady zatím nic nepřátelského není. Se trošku šoukneme zpátky sem. Našemu pobřeží, kdyby náhodou něco proplul semka, aby sem spíš rychle dopluli. Tak, tahle ta flotila se mezi tím dala dokupy, ale tady je nepřátel. Jo, tady oni je bombardovali přímo. Ojoj, tam nedoplujem, ale tak tady to aspoň budeme drancovat. A já si mezi tím tadyhle naverbuju aspoň další loď. A jsem bez peněz, jupí. Tak a teďka musíme ještě něco udělat tady s těma lokálníma armádama. Takže Tamba je naše, sice se bouří, ale je naše. Tak. No a co teďka tady tyhle ty zdevastované armády? Žádná není v dostřelu námořnictva, že? Možná ta první bude i. Ne, není. Si úplně nemůžu dovolit jít do ty bitvy bez těch posil. Nebudu riskovat. Ty mi tady budou rabovat, ale no. Ale s tím nic neudělám. Ono kdybych zautočil na tyhle. A ne, nepřijdou jim jako posily. Ale to nebudu teď. Mě risk.
Ty tam až 100% dojdeš. Zapneme se daně. Mám nějaký income, zase super. Teď. Jdeš tam taky. Dojdeš tam, doufám, jo. Ty taky. Chci obcházet tady tu debilní gejšu. A došli tam všechny, super. Takže dalším tahu je pošlu tam, zase jako připomínám, posílám je z města do města, aby vždycky na konci tahu dostali levely z XP za pasivní levelování tím, že jsou právě ve městě. Tak a teď. Tady máme asi hotový všecko, hlášení šikovatele, další notky nenaverbuju. A teďka postupně, jak se mi tady budou ty zahraniční veteráni. Já koukám, já tu mám Američana, Francouze a Brita, já tu mám všechny, co můžu mít, to je docela dobrý. Tak já, oni mi tady postupně budou zlevňovat víc a víc ty střelce stosy, takže to bude super. A jinak tady bych v té tambě taky mohl začít verbovat střelce stosy, to možná bude lepší, kdybych jsem si tady nechal, že tady nemám ty zahraniční veterány, no. To bych si zase odsaď. Ale to není tak špatný nápad, že o tom tak přemýšlím, já tady vlastně můžu nalodit všechny tyhle. Já to tu zbourám. Já ji přesunu, já už tady verbovat další nebudu. Tak. Plujou sem. Ale měnili si nějak torpéda? Torpéda jsem se přiznám nekoukal v tom módu. Možná je dostali lodě, co je dřív neměli, nevím. Nevím. Může se podívat do toho módu. Ten torpédový člun, že jo? No. A ten má stejný layout jako gunboat. Má, no, ukázanej, má. Stejný má dostřel navíc toho kanonu. Ale má navíc jedno dělo, který tam není zobrazený, což bude to torpédo předpokládat. Venče to nevím, já si spíš myslím, že to bude jiný typ gunboatu. V původní hře je to úplně ten samej, má navíc ty torpéda. Tady si myslím, že on právě přidal, že to je úplně nová jiná klása té lodě. Já myslím, že tak je to tam napsané. Můžeš se do toho modu podívat, že jo, je to v té naší Steam kolekci. Tak, předávám ti tah, nicméně. Že já jsem udělal všechno, co jsem mohl, takže co dál v chatu? Ano, no, že se procenta neodvíjí od manuálních bitev, no. A, koukám, že Ubisoft, teda Cibisoft, sorry, tady má víc bugů v Empireu, tak to je zajímavé, já jsem prostě neměl bugy v Empireu takovýhle. Jo, no, hovnou si, no, tak to jsem taky zvědavej, kolik tahů. Jako ty možná přežiješ hodně tahů, ale předpokládám, že ta hra tě nebude bavit, protože ono je hrozně prostě frustrující vidět, jak AIčko nemusí používat ty samý herní mechaniky jako ty. A jako jde to dohrát i na nejtěžší obtížnost, říkám, že ne, ale je to prostě, já nevím, no. Mě to nebavilo, jo, mě to vysloveně nebavilo. Tak, Radek vypl Satsum. Jej. Dal jsem se kampaku. Ah, yes. Tyhle, takže ty máš dřív, tyhle, než já toho kováře. To je neslýchaně nesmíchané, ty. Tak. Papa. Přemýšlím, jak to tady vyřeším. Jakmile budu mít další dva ty střelce, tak už na ně naběhnu, myslím, bez větších komplikací, že oni tady ještě jdou posily asi dva. No ale kdyby mi došli někde poblíž toho města, byli v dostřelu ty námořní podpory, tak bych jako tu bitvu vyhrál úplně bez problém. Ale jo, 4 pluky střelců z tosy, to už se likviduju, jaký mít. Zasnuji jak svíčky. Mňa. Co je zajímavý, že vždycky, když jsi na tahu ty, tak já mám daleko lepší FPS na té kampaňové mapě, než když jsem na tahu já. Nechápu. Je to všechno hoří a plápolá. A bouráš vojenský přístav. To je pěkně, že jsi tam poslal tu loď, aby se tam opravila, jenže ona se za A opravit nemůže, protože ten přístav není funkční a za druhý, protože ho bouráš. To jsi měl rovnou posílat sem. Víš. Já vím, ale no. Tak oni se tam neopraví, že jo, protože když tam bouráš ten přístav úplně, tak na té nultý úrovni a neopravuje. Teda si dobře pamatuju. Taky se můžu mýlit, což už se párkrát stalo. Například, jak jsem si myslel, že na lodě, co jsou v přístavu, nelze zaútočit, no tak to je v základním Shogunovi 2, ne ve Fall of Samurai, skutečně. To už jsem si ověřoval. Tak,
OK. Někdy máš flotilku i tady, to je pěkné. I co je teda za klan? Ten tu byl předtím asi, jo. No. Jinak, no, to je asi odpověď na tvoje problémy, no, protože si tam máš starou verzi, kde ne, teda nebyla pečovaná kvůli tvému způsobu aktivace hry, tak to je asi vonio. To je asi ten důvod. Mně se vždycky strašně líbilo, jak Arma 3, vlastně tato už nemá, ale Arma 1 a Arma 2, jak se vždycky sepnula, že jo, ta protipirátská ochrana, jak to vždycky to začalo psát, originální hry se nekazí. Největší prdel byla, že to se napsala Arma. Ta byla i koupená, zabukovaná, úplně nehorázně. Při originální hry se nekazí. Ne, ale víš co, Radku, mě úplně nejvíc dostalo. Já jsem si prostě koupil tehdy Armu 2 a koupil jsem si a měl jsem patch 1.0.1, jo. Mně se ta protipirátská ochrana samozřejmě aktivovala. Na mým originálním CD klíči měl jsem DVDčko v mechanice. Takže víš co, já jsem si šel dělat výcvik. A jak tam běháš s tou M16? No. Já jsem vystřelil a trefoval jsem vlastní za sebou. A nebo že jo, když jsi vystřelil tam, já nevím, z ATčka, takhle ta střela vyletěla 90 stupňů někam od tebe. Protože se sepla protipirátská ochrana, která dělala, že prostě ty tvý projektily lítaly úplně někam nesmyslně. No a naštěstí potom vyšel patch, jakmile jsem to dostal na patch 1.0.2, tak už to bylo v pohodě, ale... A oni za... Tak Radku, sleduj, to bude pěkné. Další armáda Obamy, která se rozhodla o mě rozbít, abych to možná mohl dát na autorezolv, hele. Ale má dělo. No jako má dělo, já mám dvoje děla, mám tu posily a střelce 100 a navíc tady mám jako dobrou pevnost, tak, no, bez ztrát. To ta druhá armáda, no taky skoro, no jako bez ztrát. Nepřišel jsem o žádný pluk, takže. Jako on ztratil 1650 mužů a 317, já jsem s tím docela v pohodě. Ale jako zkusili to. Dobrý. Já se prostě jim divím, tady jsou to moje sochy, které tady prostě dokumentují moje slavná vítězství a oni tady pořád zkoušejí něco. Na to se teďka divím, co to ajíčko to napadlo pro boha na mě zaútočit, když bylo úplně jasný, že nemůže zvítězit. Tak. O ano, vítězná hudba nám hraje. Tak jo. Kolik máme? 21.35, takže už jenom 25 minut do konce streamu, Radku. Ještě musíme něco zkusit odehrát. Já jsem zabral jen jednu provincii z těch třech, co jsem dneska chtěl zabrat. Sakra. Se nedělám podle plánu, nedaří se držet plánu. Patné, tě. A pozor, tam zase nějaká armáda šla, co to udělal, tě? A je do středu, ale námořnictva. Ne, není. Ale možná, ne, toho, jo, tohohle ale je. Já tam už můžu poslat to druhý, ne, že by to ještě zvětšilo to množství, ale... Já aspoň jsem s jedním sklánem uzavřel mír. Trošku větší klid teďka. Oni mají totiž problémy tady, koukám, no, v tom svým... A generál z toho má úroveň. A já jsem Dainagon. Nebo Ano, Dainagon. Ne, Dainagon, tak. Dobře. Tatsumou, obchod byl přerušen. Ochranná opatření, sabotáž. Jo, aha, jsem měl misi, to jsem úplně zapomněl. Tampa, narůstající napětí, no to mě nepřekvapuje. Tamba. Tak, tamba. Tamba. Tady nebude napětí, protože tam pošlu armádu, ta zajistí pořádek. Tak. Dobrý. Ale já s tou armádou spíš si pokročit, takže, no jenže já v Tambě teďka budu potřebovat ty zahraniční veterány vlastně. Frelu. Ale tady rozhodně postavím policejní stanici, aby do okolních provincií potom šířila císařský vliv. A zase těch peněz moc nemám. Tě. Tak ty bombarduj tuhle armádu. Oni to město neopravili, takže dobrý, to není třeba bombardovat. Další bombardování. Tak. Teďka. No, ten nájezd pořád moc neviděla, odsaď už žádné jednotky přesouvat nepotřebuju. Tady teďka nejsou žádní nepřátelé, tak já můžu sem ještě tuhle flotilu poslat bombardovat, nádhera. Jo, teďka prostě už tady všechny moje flotily na jednom místě budou yes. Jo, ty jsou tady teďka musí být hodně, tyjo. Nešťastný z toho, kam se rozhodl jít, tyjo. 80% mýho námořnictva teďka je prostě zacílilo.
Tyva, nula. Ale jako jsme trefili, ale nikoho to nezabil. Zajímavý. Tak, počkej, tady je oj, tady i tady jsou lodě. Aha, aha. No, tak typuj. Sem. Neposílíš, ať to můžu zkusit dát na autorezolve. Tak. A oni uplujou. No dobře, no tak. Tady si aspoň postavím další loď, ať tahle ta flotila už je kompletní. Počkej, jak tam mám složení teďka. Aha, tak já postavím. A já postavím tu levnější, ono to stačí. Oni ty dvanáctky nejsou špatný, oni mají horší tu palebnou podporu, oni mě podporujou v pozemních bitvách, no. Tak je to OK. Jinak Radku, ty s Obamou válčíš nebo ne? Ne. Jo, tak OK, tak tuhle tu loď tady se budu muset postarat sám, ono to. Příštím tahu, no, tam bude se poslat. Tak, a teď. Na ten dostal teda levo. Posily lze přivádět z větší vzdálenosti. Nehmotná slova svištící ve drátech pobízejí muže k hmotným činům. Telegrafní klíč. Tradiční jednotky, které jsou pod velením Skybnu, jinak nám to takto na nic. Tradiční jednotky já nepoužiju. Musíme tohle, já nevím, co to přesně udělá. Z větší vzdálenosti to prostě musí být. Jo, jakože možná. Když je člověk víc dál, jakoby v provincii od toho, u té budovy, co produkuje ty jednotky. Aha, to bude možná to snižovat ten poměr. A donate přišel! Děkujeme moc Karlovi za donate 50 korun. Karl je tady, vítej, vítej. Hele, někdy o to musíme se ve Wargameu něco spáchat, už by to chtělo. Zítra bych mohl mít večer čas potenciálně, že bychom to možná i natočili, no. Uvidíme. Tak. A teďka je tenhle generál prakticky na nic zkušený. Myslím, že bychom ho mohli nicméně vyslat tady ze vším, co mám. A oni ustoupěj. Tak, budem pronásledovat. Autorezol. Cvak. Nezdržujem se, ale jsme na nepřátelském území. A to nevadí. Nějak já bych mohl. Já mu pošlu na podporu teďka nějaký tadyhle jednotky. Kdyby náhodou na ně chtěli něco zkoušet, aby se to nepovedlo tak snadno. Tak, ty tady musím nechat kvůli spokojenosti. Tak. Tadyhle můžeme postavit teďka domácí průmysl, když jsme tady zbourali tu akademii. A teď. Ty sem. Tak, všechny jazyky jsme vystřídali. Americkou angličtinu, britskou angličtinu a francouzštinu. Tak a teďka mám, musím si dělat, ještě ty gejši musím muset vytáhnout semka, ať se mi ta armáda může pohnout. Ale vylepším za poslední prachy, co mám, že to nesnižuje spokojenost. Tak, jedno pošleme do té provincie. Takže tadyhle jsou. No ale už patří Obama klanu. Tady potřeboval nějakýho dalšího, ideálně Shinobiho, aby tady dělal průzkum, no. Nemám zrovna. No nevadí. Tak, co teda mé loďstvo, to už jsem se, jo, to už jsem pořešil, takže Radku, předávám ti tam, možná ještě se podívám na diplomaci přece jenom. Jestli náhodou někdo nezměnil názor a nechce si se mnou začít povídat diplomaticky o obchodu. Ne. Já to nějak rychle, ty, se to tolik nekouše v tom obchodě. Taká rychlejší synchronizace mezi námi teď mi přijde. Jo, ty nebudou chtít. Ne. To zkoušel, s tím jsem to zkoušel. Tak nic, předávám ti tah. Víc kostiček, víc života. No dobře. Sjednocení Japonska. Karle, takže zítra bychom na to, pokud se vrátím z toho obchodu s tou novou akční kamerou, jak doufám, zítra tak nějak kolem pátý bych mohl být doma, takže bychom se mohli do něčeho pustit. A mezi tím ještě zákazníkovi budu taktovat ten počítač, ale to zběží testy, takže to jenom musím sledovat. A můžeme teda něco dát do kupy. Jsem si zase ještě trošičku trénoval ve Wargame Red Dragonech, ještě jsem si malinko předělával deky. A musím fakt říct, že ty Jugoslávci jsou tak OP, to prostě, to je strašný, když to člověk srovná s těma non-DLC frakcema. Nebo frakcem, národama.
Jako ta koalice Česli a Jugoslávie, tak to myslím, to je... Ty prostě... To mi psal i někdo, teďka už nevím kdo, možná během streamu, že jsou, že jo, jako jugoslávské tanky jsou víc než západní tanky a ty jsou víc než východní tanky, i když jako zase jak kdy, jak v čem, ale prostě... strašný zabijáci s tou přesností, že jo. Jako ten pancíř není největší, ale ten AP power, to je něco, no. Nemají ty stabilizátory, za ty jízdy jsou schopný se trefit. Potom ten jejich rozvědčický tank, to je taky něco, ty. Letectvo spolu s tou Česlou je skvělý. Jugoslávie má dobrou tu pěchotu. Pak jsem si je oblíbil, no, teďka hraju furt za Red 4 kvůli tomu. A potom jsem ještě cvičil za Američany čistě. Amici jsou taky dobrý, no. Národ, ale... Jako... Zase tam mají trošku méně některých těch jednotek, že když o ně člověk přijde, tak jako hodně to zamrzí, no. Jsem zkoušel hrát i v Red Dragonech teďka ty jakoby netaktikaly. Ježišmanku, to jak se jmenuje ta mapa, no prostě jak tam hráči mají strašně moc zdrojů a to je strašný masakr. Jsem tam prostě opevňoval právě za Američany jeden kopec. Měl jsem tam všechny Abramsy M1A1, M1A2 a M1IP. Všechny Abramsy, co jsem měl v balíčku, jsem tam poslal. Prostě jsem tam udělal obrovskou obranou linii, fakt táhnoucí se několik kilometrů. No a nepřítel to zjistil a přibližně po 5 minutách na mě přiletělo tolik klaster artilérie. Tam si asi 10 hráčů fakt na té jejich straně musel něco spavnout, protože to bylo takovejch klaster raket. Plus na mě vyjelo, já jsem to počítal, 52 T80BU. 50 jich na mě vyjelo, to strašný masakry, to. Jako měl jsem tam Apache, střílel Hellfiry, sundal asi 6 T80, ale to bylo prostě, že to mašinér je to jílo. Nebylo tam líto, že jsem to netočil, samozřejmě jsme to prohráli, ale jako to jsem nevěděl, co proti tomu mám dělat, jako to. To bylo prostě synchronizovaný útok klastel artilérie, doprovázených obrovským spamem T80, nejmodernějších, co jsou ve hře. Tak. Jo, Asgard, jo, přesně tak, byl to Asgard, ano, ano. Aha. Jasně. No, tak jako hrát proti expertním botům, no. Jenom pěchota kartičkách, no. Taky to jde. Tak, Radku, ty teďka předpokládám, teda vezmeš svoji armádu, kterou tam má... Jo, ty už jsi tam přímo vylodil, aha, dobrý, ty už to udělal. Okej. Okay. Teď jak to vlastně zavřu to menu teďka. A tak. Takže, ta Nagashima opravdu dobiješ, potom si dobiješ tady tenhle... Ne, sakra, tady. Ostrov Goto a... Potom už mi konečně budeš moct... Obama mi vyhlásila válku. Obama ti vyhlásila... Je, dobrý, tak se můžeš postarat tady o tu loď. To mi děláš radost. A... To znamená, že až... Vyhlásili válku všichni, protože jsem předvoj, že jo? Jo, ty jsi už předvoj? Já jsem neviděl, že by se ti změnil znak? No... Mně se zahrála Kacena, dostal jsem misi o sjednocení Japonska. Mhm. Takže Radek bude velký sjednotitel. No a Nagaoki se stalo... A Nagaoka je Shogun. Nagaoka je shogunský předvoj, to znamená, že tam mi teďka vyhlásí válku, no. Ale... Že všichni mi teďka vyhlásí válku. Teď všichni vyhlašují válku mně, já nebudu tebe. No to je jedno, mě vyhlásí válku, že jo. Já vím. Jako já tě, to je jedno, to už prostě. Dobrý, tak máme tady přesně to, co se dá čekat. Ano, já jsem to napsal tady do nadpisu, protože jsem čekal, že se to dneska stane, takže máme tu onen bod zlomu. Všechny prošugunské klany aktuálně vyhlášují válku císařským klanům. Takže teďka už to skutečně bude... Prostě síly císaře proti šogunovi. A teďka už nejde ani přeběhnout. Jakmile se dostanete do této fáze hry, tak pokud si dobře pamatuju, tak ty klany už snad nemůžou ani změnit stranu. No takhle, jak to nezdržuje. No jasně, to udělej, no. No. Stejně by mi potom vyhlásili. Ne. On nepřizval svoje spojence, ale... No ale mají tu válku stejně vyhlásí, no, jako, jasně, no. Jakmile se dostanu na svůj tak, že jo.
No, je to tady. Tak, tady je bitva, okej. Okay. Mhm. Tak s námořní podporou to bude docela v cajku. A tohle to asi bude poslední bitva dneška. Jako normál AI tě může úplně v pohodě porazit, nás taky s Karlem jako porazilo normál AI, protože si resetlo deck. My jsme s ním bojovali tak dlouho, že mu došly jednotky, tak si prostě resetoval celý balíček a začal na nás znova posílat to nejlepší, co mohl, takže... Hadejte, co se stalo. To byla Karlova hra, kde měl Abrams M1 A2, který zničil sám o sobě asi 100 nepřátelských vozidel, ale potom ho stejně vypli. Tam došly zásoby, všechno nám došlo. Jsme z toho měli takový malý tactical, tyjo. Vlastně mu to, tobě toho Abrams se zničila šilka, že ona přijela z boku a pustila to do ní. Smutný konec Abramse. Tak já se zase podívám, jestli je počítač, na kterým pracuju, stabilní. A není, vrátilo se to na výchozí takty. OK, takže zpátky na 212. Takže máme finální takt, 212. Radek tady mezi tím taktizuje. Tady mezi tím můžu ukázat. Finální takt je skutku 212. Jej. Když tu kameru nedostanu, nebo možná, jo, dostanu. Tak. Takhle se taktuje grafická karta, stojí to spoustu energie. Testujete, dokud nezjistíte, kde je strop. A to ještě musím přetestovat v jiných aplikacích. O, tady se už něco děje. Radek začíná fajtit. A to za chvilku podíváme. Ne, se odšroubová kamera. Bylo točil, já musím točit tímhle, ne tou kamerou. Tak a teďka, když už máme přetaktováno tohle, tak jdeme taktovat paměti, jupí. 450 zkusíme, dáme 450, dá někdo víc. Dáme 450, 450 poprvé, 450 po druhé. Já si myslím, že prodáno v tuhle chvíli. Tak co, zkusíme 475. 475 poprvé. 475 po druhé. No, vypadá to, že ty paměti se chytají. 475, zatím žádný fragmenty, artefakty v obraze. Vypadá to dobře. O. Radek mezi tím se přesouvá za svou armádou, nebo spíš nepřátelská k němu, takže... A už budeš bombardovat, OK, tak se vrátíme na tento monitor. A se to trefí, no. Teda jestli najdu to správné tlačítko. No, něco jo. Ne, najdu to správné tlačítko, najdu to správné tlačítko, tak. Jo, něco se tu trefilo. Já bych řekl, jako, že... Jako z jejich generála například, no. Abych jako řekl, že jak ten paraporek má od toho bláta. Dobrý, to jsem si ani nevšiml, že je to takový efekt. Udáci koníci. Tak. No, Karle, no, tak... Finské MIGI 29 se vyhýbaly Patriotům. No jo, no. Čím ti křídlo? A, okej. Které, pravé, levé? A dostaneš i vlastního generála. Oho, děkuji. Ty mi řekni, které to je křídlo, ať vím, kam se... Levý, okej. Okay. Pravý! Oh, pravý? On ti rozuměl, levý! Radku, artikuluj! Já vám dám takovej haj, až toho bude au. Tam jede jízda. Myslíš, že je sneaky, že ji nevidím. Jari Ashigaru. Jari
A, vystřelíme. Jste nečekal, že vás obklíčím těma popíníkama, co? A jsou v hajzlu. Jej, to bylo... Tak to bysme vypli jízdu. Good news, sir. The enemy general is dead. Ve, Radku, ty jsi nějaký prostě... Dostaneš brzo s takovou přízvisko... Guma generálu, moje se na ten způsob. Upředu! Palen do jejich... ...dělostřelskou podporu. Jo jo, já nejdu. Blíž. A jenom přesouvám střelce do lepší pozice. Jo, tady. Jo, koukám, že toho jejich generála dalšího tady vypneš. Se trošku rozbil formaci ti tady, ale... Tak a to začne padat, otázka. Tak nějak doprostřed. Tak nějak doprostřed, OK, tak uděláme tady na ně Včko a to... Ty vole, Radku. Přímo na toho generála, bo to spadlo na hlavu. Wow. Říkám tak nějak doprostřed, no. No. Wow. Já bych řekl, že jako z jejich pohledu je takovej nic moc stav tohle. Tak jo. Jdem na ně. Oj, jaký oj. Já chci motivovat, proč to furt nejde? Budete bugli nějaký? Tak. No, už to je. On se unavený už. Ne? Tak jste rozpadli, hele. Jak jsme je odklíčili a zničili, no. To tak holky, že jsme přátelskou armádu do kleští. Musel obsadit ten chrámek, jako na střelecký pozice. Aha. Jo, no. Tak, No žraločáku, když to máš správně nastavený, tak se ti to vrátí, jako... Jako on crashl asi driver, ale zase se resetoval. To musíš mít podchycený v registrech trochu. Nebo někdy to umí sami ty drivery, ale tady zrovna v případě tohohle. Si myslíš, že jsem nějaký amatér, že to nechám prostě crashnout, že se to restartuje? To by zabralo potom ještě víc času. Jak spotřeba teďka počítače je? Třeba počítače je. Hehe. Jo. 165, 159, 152. Tady toho, co testuju. Takže na to, že tam AMDčko FXko, z takový to pidlo to není. Na to, že tam prostě běží benchmark, nebo stress test grafiky teďka. Grafika jde naplno, tak je to jenom 750Tičko, že jo, ta nemá ani přidaný napájení. Ale procesor se taky úplně nefláká, musím říct, jak tady na to koukám. Je tak využité na 20% tady tím testem stejně. Nepřátelům se přidal nový klan, Sado. Obchodní dohoda, jasně, narůstající Hiramě? Co vtf? Jo, já jsem se poslal pryč ty gejši vlastně všechny, já jsem... Hůl, na to trošku zapomněl. Dobře, tak jedna... Oni ty gejši došli, až se bojí, oni se tam asi nejdou zpátky, ajaj. Počkej, co je tohle za ar... Kde se ty tady zase vzali? Ach jo. Tak jo, Radku. Hele, je 56, měl by končit stream a rychle teda dokončím svůj tah. Se tady schovali do lesa. V každém tahu bude x námořních bitev. Ano, protože mnoho bude muset zdevastovat kompletní námořnictvo nepřítele, protože... Situace je hol taková, no ano, já tu budu mít, koukám hnedka, no, námořní bitvu. OK, obrovská armáda na Gouki je tady. To flotila. To bude jistě, to bude zajímavý. Takže já tady hnedka vysílám posily. Dva admirály svoje. Saranaru. To je správný přístup. S nimi rozloučíme na věky. Tak, tady, ježišmanko, teď co zase Obama má za obrovskou armádu. Já zase jednu flotilu musím nechat tady, vysloveně na podporu toho města, takže budeme tady bombardovat. Tak, vás. Vás vyšlu v tuto chvíli po obchodní stezce sem.
a přistavím jim další lodě, protože ty teďka fakt budou potřeba postavit ty levný aspoň, když už nic jinýho. Jinkám zase do prčic. Tak, dobrý. Takže, tadyhle můžeme verbovat střelce Stosy, což mi dělá velikou radost. Ale my teď hlavně potřebujeme postoupit. My se mohli tady to Yamashiro zabrat, což je původní Kyoto, že jo? Ale já bych teďka spíš potřeboval interceptnout tuhle tu armádu. Čekám. Odlákat vojsko. Kdo má největší pravděpodobnost, že se to povede? No asi ta nejzkušenější geisha, což byla ta první. Ne, to má úplně tu samou. Musíme odlákat vojsko, teď to fakt potřebuju. Nepodařilo, samozřejmě, hroděkuji. Tak ještě jednou. OK, já mám peněz dost, no určitě. Po druhý ne. Ne. Dobrý, tak se třem mým gejšám vysmál a já jsem bez peněz prakticky. Super. To vždycky potěší. No, tady postavím policejní akademii, no. Dobrý, tak co odsaď gejša? Nedojde k němu? Dojde. Aha, jenže už nejsou peníze. Aha, chybí 70. Dobře, takže mému plánu stavbě lodí. Tahle to se nestaví, protože si to nemůže dovolit. Ne, nebudeme verbovat střelce Stosy. Vy asi se vysměje i týdle. Jako mám vždycky nad 50%. Ne. To je taková smůla, ale tyjo. Tohle ta gejša tam 100% nedojde. Jinoby taky ne. Very well then. No a teďka vlastně já nemůžu s tou armádou opustit tohleto město, protože ty gejši, co to tady měli morálně zapodporovat, teďka všechny staví tady. A jsou úplně k ničemu. Super. Opravdu super. No, takže tady... A to vlastně já nemusím stavět, protože oni mi to město teďka dobijou v příštím tahu, protože se tady magicky objevila jich armáda, která tu někdy byla skrytá. Vypnu daně, je tady 11. To by možná šlo. Dobrý, tak já musím s tohle armádou se vracet. Tady spokojenost tu naštěstí je. Tak. Dobrý, takže... Na tomhle zkušenost má vlastně chvíle. Na tom nejlíp. OK, takže tebe pošleme sem. Tak a budeme dál pronásledovat. Tak, další střelce Stosy. Když už je tady máme levný díky všem těm třem herbířům. A jsem teda bez peněz. Tady teda tím pádem, že nestavím tohle. Já vlastně můžu zrušit i stavbu toho hradu, protože já to nedostavím. Dobrý, takže tyhle ty peníze můžu ušetřit. Super, tak začneme budovat hrad tady pro změnu. A zpátky, vlastně tu loď tady nemůžu verbovat, protože to teďka mi dobijou. Aha. Super. Takže tahle ta flotila je teďka aspoň kompletní, když už nic jiného, a pošleme ji zase v míru aspoň, že? Zatím. Katkan, dokud je tato loď. 15. Tak, to pošleme jako posilu. Naverbuju tady ještě teda další loď, protože o tenhle přístav nepřijdu v příštím tahu. Jo, počkat, ale teď mi došlo, oni vlastně tyhle, oni tady tihle zahraniční veteráni stížou i cenu lodí. Sakra, to já bych měl potom mít tady ve vojenském přístavu. To znamená tady, až tohle to dobí, že to je zase furt náš spojenec, že jo, zrovna tady má tu kovárnu, kde byli. Nyní slovy Radku, pro tebe informace, jo. No. Jestli budeš chtít stavět námořnictvo tadyhle v Buzenu, tak tam chceš mít aspoň jednoho zahraničního veterána, protože kromě toho uhlí ještě ten zahraniční veterán ti bude snižovat cenu těch lodí, pokud si dobře pamatuju. Jako na první úrovni nic moc, ale na těch dalších už se to docela projevuje, ten jeho bonus, jo, k té ceně. Tak, a stakujou se samozřejmě, když tam máš 3, tak ten bonus je největší. Tak jo, takže tadyhle... Tak jim je dopluju. Ne, nedopluju. No, takže v příštím tahu nebude boj s nima, nevadí.
Tak a já jsem tady asi dokončil všechno, co jsem mohl. Diplomacie je naprosto... A počkej, ještě nevyhlásili válku tady ty menší? Někteří hráči. Nechtějí ty třeba? Jsi ještě nedoběl? Je zajímavý, oni nechtějí obchodovat ani když už je ta hra rozdělená, to je úplně. Jo, ty chtějí vojenskou alianci. No, dobrý. Ano, mluvte přes sebe. Tak, dobrý, máme další vojenskou alianci, hlavně, že je ten obchod. No, dobrý. Tak, hlavně, že máme obchod, já potřebuji income, je teďka úplně jedno, že budu mít aliance, stejně oni by nám tu válku vyhlásili. Zajímavý, že tyhle ty se mnou nechtějí prostě. Ano, drahí příteli, a pere tvoje, nechtějí nic. Jo, Radku, stejně vipneš teďka, že jo, v příštím tahu, ale... Jsem aspoň doufal, že bych sem s ním aspoň ten obchod na chvíli navázal, než ho ukončíš. No nic, dobrý, ale Radku, tady teda ukládám. Opět přepisuju náš save 6. A pro dnešek máme finitoš, máme 22.03. Takže tady náš stream končí. Vypínám Shoguna a pustíme ještě trošku nějakou jinou tu hudbu na pozadí. A budeme pokračovat tam, kde jsme skončili, to znamená Sala Hunter 4 hudba, protože proč ne? Takže milí diváci, já se ještě podívám zpátky chatem, jestli jste nenapsal nějaký dotaz, lomeno komentář, který jsme přehlédli a který by si zasloužil reakci. A případně ještě napište samozřejmě něco dalšího a v opačném případě, když tady nic nebude, tak už se rozloučíme, půjdeme zase svými cestami, jak se říká. Tak my nemáme začátek streamu, máme závěr streamu. No a tu svoji kameru, fakt ještě budu muset trošku seštelovat, jak na to tak koukám, no není to za mnou, jako, když, no já si koukám, to je docela věrný, protože tady mám to světlo hodně do žlutá, jenom tohle to mě se nasvěcuje do bíla. Já myslím, že tohle to teďka docela barevně i odpovídám, a ještě malinko si s tím pohraju, schválně, hele. To je vyvážení bílé. Ne, tak to už je extrém, jo. Já nevím, to je. Já tam zkusím dát těch 4000. A nevím, víte? Takhle? Co odpovídá? To je teďka 4000 jakoby vyvážení bílé. Samozřejmě někdo dodělá s videem a jako profesionální stříhač a ví, jak se tyhle věci nastavujou, nebo je kameraman, tak asi se teďka klepe do hlavy, jak to můžu mít takhle nastavený a myslím si, že je to v pořádku, ale mě to teďka přijde docela OK, když si srovnám, jak to tady vypadá, jak to vypadá té kameře. Nevím, vypadá mi to teďka docela OK. Takže ještě se díváme do chatu, Radku, zahledl si něco? Postu komentáře. Mhm. Hovnous psal, že sice pro nás to bude teď frustrující, ale pro diváky zajímavější. Jo, vážně. On vždycky paní záporákům. Aha, jo, jasně, dobře. Jo, Ladík tady komentoval k Wargamu. Je dobrý. Jo, ano, Jakub už mi tady píše. Ano, klepu se do hlavy. Doprčis, ale já když se podívám, jak to vypadá té kameře, jak to tady vypadá ve skutečnosti, jako přijde, že je to totožný. Jako, sorry, moje oči to takhle viděj. Jej, no. To je hrozný, jako, ale když vlastně já tu realitu vidím, teda, jak bych teda asi neměl, nebo já nevím, jak se tam vykládat. Takhle, tady Žralčák psal ještě ohledně toho taktování a stability při stres testu. Ale takhle, když používáš testy, který používají takovej typ výpočtů, který nenutně vyhodí prostě BSOD nebo dělají hard crash, tak oni třeba jsou ošetřený tak, že když detekují nestabilitu, tak jakoby nezatrhnou Windowsy, ale prostě napíšou nestabilita a ťupnou se, že jo? Jo, že ti to nespůsobí hard crash. Samozřejmě potom, když máš úplně extrémně přetaktovaný ten počítač, ale nemáš to v rámci toho správně nastavený, tak i když oni jsou takhle ošetření, tak to stejně může úplně jako spadnout ten komp, jo. To jde o to, jaký máš ten testovací software, no. Jako i teď někdy můžu udělat hard crash, ale když to máš už nějaký nastavený, že tam je třeba nějaká malá nestabilita, tak to většinou jenom vyřve, že tam je to špatně a přenastav to, než že by to úplně zadrhlo. Ale jinak restartování driverů to mi dělalo i ATI a AMD grafiky. Jako na se jde o co, jo? Tady když crashne jádro grafický, tak se ty ovladače restartují. Když se úplně rozbijou grafický paměti v rámky, tak to může opravdu způsobit hard crash. Ale tím to funguje. Discord posílá do 8 MB. Hele, jinak Karle, možná kdybys to dal do RARu. Kdybys to zabalil, tak by možná to veliko spadla, že bys to už protlačil. No jo, no, jinak to mi tady samozřejmě psal ještě k mému štěstí s gejšama, no. Tak počkat, ale teďka by mě zajímalo, jestli se Jakub ještě kouká, náš divák Jakub. Počkej, chceš mi říct, že když si tu
Když si tu barevnost té kamery, já vám to ještě překliknu, aby jsme tady viděli takhle větší. Že když si to nastavím tak, jak jsi mi řekl, to znamená takhle, tak je to v pořádku. Ještě. Tak to je 5500. Za mnou ta místnost není žluto-oranžová, jako sorry, není. Přece tohle to... jako takhle to nemá vypadat. Tady to... To je normální lesklý dřevo, to není prostě... jako... já nevím, tohle to je normálně bílá jižní stříkačka. Okej, ta bílá docela i sedí, ale když ji dám trošku dál... no, tak už je to vidět. Jak kdyby vás zajímalo... a ta stěna za mnou taky vidět, rozhodně. Ono je to dobře vidět na těch papírech, nebo co to máš po levý ruce na té poličce. Jo, no, tam taky, no. Jinak kdyby vás zajímalo, proč to mám tohle, musím kocourovi dávat vodu, málo pije, tak aby s náma ještě tady nějakou dobu byl a nestalhali mu ledviny, tak to něj musím vpravovat vodu násilně, to je hrozný. Strašně se spouzí. No, tak jo, no, tak. Ale já si to s dovolením vrátím tak, jak jsem to měl předtím, to znamená na 4000. Protože takhle mi přijde, že to prostě za mnou skutečně vypadá. Nezlobte se na mě. Mike Trump, no, vidíte to, takhle to má být. Mě je úplně jedno, co říkají kameramani a stříhači, takhle to vypadá v reálu. To je Karol, to si přečtu potom. Dobrý. No nic, ale vypadá to, že žádný další komentáře a lomeno dotazy tady nejsou, takže se ještě vrátíme k Radkovi. Tak. Takže vám děkuju, že jste dneska přišli, Karlovi děkuju za donate, samozřejmě děkuji i všem dalším lidem, kteří nám dali follow nebo subscribe na YouTube a děkujeme našim všem patronům pochopitelně, díky kterým taky jsme byli schopni tady zase nějak posunout tu naši tvorbu dál, díky tomu vybavení, které jsem teďka mohl taky pořídit, protože už se to částečně z toho všeho zaplatilo. Hele, Jakube, to potom budu kalibrovat potom, no. Ty oranž, ježišmarja, víš, jak jsem tam dlouho na to dával ty bílý, ty, kdybych tam měl dát teďka ty oranžový. Tak já to můžu zkusit ještě prohodit, ale to asi 20 minut jsem to na to dával, protože ta poslední část, že jo, nešla vždycky doklapnout, to strašně průžilo. Že jsem si říkal, že tam skoro nevejde, jo. O, ano, a děkujeme vám za strašně moc kostiček a všem teda přejeme dobré noci. A další nejbližší livestream tedy bude pravděpodobně v pondělí, ale ten ještě není oznámen. Pokud bude oznámen minimálně den předem. A ten by byl teda na Fractured Space, možná na DCSko. No a oficiálně je další teda stream potom ohlášený na úterý, kde budeme s Radkem pokračovat tady ve Fall of the Samurai. Teď už je to teda všechno. Mějte se teda a starec příště. Čau. Čau.